Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači, zdraví ve vás na svobodném vysílači studiu Tapin Rádio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a posloucháte jako vždy Hovory u klábosnice, které si můžete naladit každé pondělí a středu od 19 hodin. Tato diskuze bude panelová diskuze, bude to takový kulatý stůl, i když každý má ten stůl poněkud jiný, protože každý je na jiné lince Skype hovoru, ale v podstatě to nevadí, protože my jsme se spojili za tím účelem, abychom si popovídali o Německu, o německých volbách a o situaci, která těmto volbám předcházela, která jimi procházela a která po nich následovala. Takže tato diskuze bude o Německu a jakým způsobem se můžeme na Německo dívat i v rámci kontextu evropských zemí, to znamená i k sousedům Česko, Rakousko, kde budou též volby, v Rakousku budou volby 15. října, u nás 21. října a jakým způsobem to bude mít vliv i na ostatní evropské země, vývoj v Německu. My jsme tady ve třech lidech, jak už vidíte v našem programu Svobodného vysílače. Je tu Lenka Klinková, žijící v Mnichově v Bavorsku, členka Alternativy pro Českou republiku. Leni, ahoj. Ahoj. Sociolog doktor Petr Hampl. Taky zdravím, ahoj. A slovenský právník Roman Ruhyk za iniciativu Společně za Slovensko. Romane, taky ahoj. Zdravím všech vašich posluchačů. Jak už všichni víme, německé parlamentní volby vyhrála křesťansko-demokratická CDU kancléřky Angely Merkelové. Po 12 letech u vlády křesťansko-demokratická unie získala 33% hlasů, což je nejméně nebo nejhorší výsledek od roku 1949. Sociální demokraté Martina Schulze dopadli nejhůř ve své historii a z 20,5% skončili druzí. Třetí skočila Alternativa pro Německo, AfD, která s necelými 13%, konkrétně 12,6% a 94 poslanci poprvé usedne v německém Bundestagu. Do sněmovny se po 4 letech vrací také liberálové, respektive svobodní demokraté FDP z 10,7%, zelení z 8,9% a také levicový Die Linke z 9,2%. My jsme všichni samozřejmě sledovali tyto volby v neděli 24. září a byli jsme zvědaví, jak tyto volby dopadnou, protože se samozřejmě budou odrážet a přelévat i k sousedům Německa, jak jsme se zmínili, kterým bude první Rakousko a Česká republika. Pojďme tedy rozebrat jednu stranu po druhé. A první začneme vítězem voleb, kterým byla CDU a její sesterská bavorská CSU. Jak slavili křesťanští demokraté jejich vítězství, které bývá popisované jako hořké vítězství? Asi jim nebylo příliš do zpěvu. Jaké si zaznamenala reakce Leni třeba v německých médiích a hlavně v Bavorsku ohledně CDU? Tak jak je známo, tak se říká vlastně CDU a CSU mají smlouvu, že budou vlastně spolupracovat. V celém Německu kandiduje CDU a v Bavorsku kandiduje CSU, pana Seehofera. A teďka vlastně ta situace po volbách je taková, že vlastně tahle unie musí jít do koalice s liberálama, s FDP a se zelenýma, což je vlastně z hlediska té migrační politiky úplně nemyslitelné, protože je známé, že vlastně Horst Seehofer celou dobu propaguje ten svůj pojem Obergrenze, jako horní hranice těch lidí, kteří k nám vůbec vlastně do Německa můžou přijít. A myslím si, že v takovémhle spojení to bude ještě jako více nemyslitelné, než to bylo doteď. A vlastně teďka vlastně nastávají ty koaliční jednání a Horst Seehofer řekl, že vlastně má taky svoje věci, které do toho koaličního jednání chce přinést a já z mého pohledu to vidím tak, že to bude velice obtížné jednání, buď to Seehofer vlastně dopadl teďka nejhůř za ta bavorská CSU ztratila 10%, takže tam vlastně to byl totální debakl a nedovedu si představit, pokud říká, nebo pokud myslí vážně to, co říká, tak si nedovedu představit, že by mohli jít do koalice. Pokud to vážně nemyslí a jsou to jenom planá slova, tak si myslím, že ztratí ještě mnohem víc v dalších volbách.
Myslíte si, Petře, že Horst Seehofer z Bavorska je takový ten politik, který štěká, ale nekouše? To znamená, že ten volební povolební debakl z 50 na zhruba 38%, který v podstatě prodělala CSU, sesterská bavorská CDU, Křesťansko-demokratická unie, je schopen pan Seehofer ustoupit ze svých požadavků, které by směroval vůči centrální vládě Angely Merkelové, třeba v otázce uprchlické krize? Můj odhad je, že ustoupí. A to neříkám na základě toho, že bych nějak dobře znal bavorskou politiku, ale spíš si všímám toho, že jsou takové poměrně jednoduché vzorce, které se prosazují, já bych řekl, nejen v celé Evropě, ale už i v celém západním světě. My jsme měli to samé docela nedávno ve Francii, kdy jsme viděli, že ta pravicová strana, to Sdružení pro republiku, mělo svého kandidáta, mělo poměrně takovou celkem racionální pohled na imigraci a islám. Nechci říct, že úplně dobrý, ale jakž takž racionální. A když šlo na mání chleba, podpořili Macrona a jeho vlastně neřízenou imigraci, islamizaci a tak dále. Vidíme to samé v Americe u těch takzvaně umírněných republikánů. To samé ve Velké Británii u konzervativců a tedy dokonce i u UKIPu. Takže on ten vzorec je všude stejný. Já čekám, že se prosadí i v Bavorsku. Zvítězí to, že CSU je strana establishmentu a půjde s establishmentem. Romane, myslíš ty, že se utvoří takzvaná jamajská koalice, o které se tvrdí, že ta jednání budou velmi zdlouhavá, velmi náročná, budou probíhat až do Vánoc, jak se nechala slyšet Angela Merkelová? Myslíš si tedy, že nakonec i se skřípěním zubů vznikne takzvaná jamajská koalice v Německu na centrální úrovni? Tak tato koalice, která vlastně je asi jediná, kterou Merkel může vytvoriť, nakoľko Scholz povedal, že ide do opozície po týchto voľbách, aj keď skončil druhý, tak je jednoznačné, že tretia AFD, teda to koalície nepôjde, takže vlastne tá koalícia je nám, ako to povedala Lenka, že vlastne tam budú liberáli. Tí liberáli majú takú svoju tú životnú požiadavku, respektíve vidíme to, že vlastne tá sloboda ich je dehonestujúca pre základ rodiny v Európe. A samotná Merkel, aby dosiahla tú svoju politiku, tak sa snaží vytvárať takú takzvanú v úvodzovkách slobodu, že slobodu myslenia v tom, že vlastne má otvorenú náruč humanitarizmu a príjmania vlastne tých migrantov pre celú Európu a zároveň zapätí ju snaží sa rozdeliť do celej Európy tak, aby Európa bola ako nejaký taký super štátom, ktorému bude riadiť Nemecko. To je taký môj pohľad na to. A táto koalícia, ako si povedal, že jamajská koalícia, áno, proste tá možnosť tam žiadna iná nie je a aj keď s malým percentom vlastne nadpolovičnej väčšiny dokážu obsadiť teda parlament a vládu, je predpoklad, že vlastne tej politike Merkelovej sa bude pokračovať tak, ako si to ona presadzovala aj po minulé volebné obdobie. A vidím v tom, dá sa povedať, dosť takú veľkú hrozbu do budúcnosti pre ostatné štáty. My si spomínal aj voľby, že vlastne budú teraz v Čechách. Aj my budeme mať teraz voľby na Slovensku do VUC. A práve už tu v týchto župných voľbách ako krajoch sme si mohli všimnúť, že niektoré kraje práve už chystali takú prípravu na túto migráciu v tomto období, respektíve v období, ktoré teraz končí a prídu nové voľby, tak je otázne, že kto sa vlastne do týchto volieb dostane na Slovensku a akým spôsobom zaujme postoj k tejto migrácii u nás doma. A zároveň, aký postoj teda budete toho takzvaného budúceho jadra, o ktorom začal hovoriť teda podľa môjho názoru prvý Robert Fico, neskôr Macron a Merkelová sa k nemu pridáva. Angela Merkelová je třetí kancléřkou v dějinách po Konrádu Adenauerovi a Helmutu Kohlovi, která po čtvrté vyhrála volby a v podstatě se počítalo s tím, že CDU spolu s bavorskou CSU bude nejsilnější stranou a že budou sestavovat ten kabinet Bundestagu. Ale ve srovnání s minulými volbami v roce 2013 ztratila 9% bodů. Měli tuším 42% v minulých volbách. Jak německá média komentovala tento obrovský propad Leni? Snažila se nějak zahladit ty stopy, že se tak stalo, nebo lkala nad těmi příčinami, jak je tohle vůbec možné, že se CDU, CSU takto rapidně propadla? Tak já jsem slyšela ve zprávách v Bavorsku, že vlastně se probírala jenom otázka, jestli Seehofer bude odstupovat nebo ne. On to zahrál tak nějak do autu, že po něm nikdo odstoupení nepožadoval, ani ho jako nikdo o to nepožádal, takže zůstává ve vedení. Bere to sice jako prohru, říkal, ale bude pokračovat dál a pořád se tváří. Jako mě to celá ta jeho politika mi přijde
jako taková hra s tou veřejností, že vlastně říká, že my Bavorsko máme schopnost něco prosadit, ale ve výsledku vlastně jenom o tom mluví a nic se neděje. Jo. Takže... Chtěl bych se zeptat ještě tebe, Romane, předpovídal vůbec někdo podobný propad CDU? Narážím na takzvanou spirálu mlčení, což je fenomén, který jsme sledovali při volbě třeba Donalda Trumpa, kdy spousta lidí předstírala před známými přáteli nebo i v odpovědích pro různé výzkumy veřejného mínění, že volí Hillary Clintonovou v obavách, aby před ostatními nestratili tvář nebo aby je nikdo neuznačil za nacisty. A potom ten hlas stejně hodili Trumpovi. A ty si právě hovořil o Slovensku, to bylo totéž právě s minulými celostátními slovenskými volbami, kdy pravicová strana získala 3x více procent, než kolik vykazovaly právě různé ty veřejné průzkumy. Odehrával se nějaká spirála mlčení v Německu, nebo byly před volbami nějaké indicie, že CDU takto dramaticky poklesne, stejně tak jako třeba na Slovensku? Já to nevím posudit, že či teda sa to mohlo očakávať. V skutočnosti musím si povedať, že naozaj prvýkrát sa dostala vlastne alternatíva nemecká AfD do parlamentu. Sú rôzne špekulácie v médiách, že vlastne odobrala hlasy CDU alebo aj Schulzovi ako druhému, ale ja si to nemyslím, lebo aj AfD vlastne tesne pred voľbami mala dosť taký veľký problém vo vnútri v strane. Je kopec voličov, aj preto nevolilo zase AfD, takže ono sa to nedá úplne presne nadefinovať, že ako majú byť prieskumy. Skôr prieskumy vytvárajú takú verejnú mienku, že manipulujú podprahovo s myslením ľudí, čo je menšie zlo, čo je lepšie, ako ho voliť, a vlastne vytvoria tak určitú skupinu politických strán, ktoré potom ľudia volia. To znamená, môže byť spektrálne množstvo z politických strán. Média vytvoria takú skupinu, že áno, týchto 8 je voliteľných a teraz tí ľudia sa medzi tým rozhodujú, že koho voliť budú. V tomto prípade ten pokles CDU je podľa mňa aj zrejmý z toho, že naozaj je možné, že to AfD jej odobralo nejaké hlasy, ale podľa všetkého tak Schulz mal väčší prepad v rámci týchto volieb oproti predchádzajúcemu roku. Pritom treba si aj povedať to, že vlastne tieto voľby bola o 5% väčšia účasť ako po minulé voľby. To znamená, bolo až okolo 75% oprávnených voličov pri voľbách, čo v predchádzajúcom dobu bolo okolo 70 niečom percent, nejaké číslo o desatine k tomu. A je zrejme, že tí ľudia naozaj, možno niektorí sú aj nahnevaní a tej politiky, ktorá je migračná, sa obávajú a preto aj dali viac hlasov teda AfD a získalo tých 12,6%. A samozrejme teda niečo to muselo zobrať aj tomu CDU Merkelovej. Když porovnáme třeba Českou republiku a Německo, Petře, tak když jsem tu hovořil o té spirále mlčení takzvané, což je takové předstírání, že volím někoho v podstatě konformního s vládním establishmentem a kdo má většinovou podporu, abych se nevyprofiloval před ostatními, jakože se ten xenofob nebo rasista. Myslíte, že v Německu, byť tam panuje tvrdá diktatura merkelovského typu a takzvaná výtažská kultura, i co se týče médií, veřejnoprávního i soukromého sektoru, k tomu se dostaneme také, tak myslíte, že Němci jsou v rámci této spirály mlčení rezistentnější nebo tvrdohlavější, že si jdou za tím svým cílem a nenechají se zvyklat více než třba Češi, když porovnáme ty oba národy, nebo Češi jsou naopak tvrdohlavější, byť tu máme vysoké preference strany ANO Andreje Babiše? Já si nejsem jistý, že dobře rozumím tomu, co myslíte tvrdohlavostí, ale když se na to podíváme, na to celé Německo, všimněte si, že Sasko, které je ekonomicky a snad i kulturně nejpodobnější českým zemím, tak tam AfD vyhrála. A nevypadalo to ze žádného výzkumu, že by měla vyhrát. Takže ono dost možné je to, že prostě ta dynamika i tady bude všelijaká. Já ohledně těch výzkumů a spirály mlčení a tak dále upozorním ještě na jednu věc, která si myslím, že se i hodně projevuje u Trumpa i na Slovensku. A sice oni ty výzkumy dobře fungují tam, kde máte dlouhodobě docela stabilní poměry, ví se, že ti voliči se hádají o nějakých pár věcí, je tam nějakých pár stran, které dlouhodobě se nějak podobně chovají, případně se mezi nimi ještě někdo objeví další. Ty karty jsou takové rozdané, to znamená, dají se tam vidět dlouhodobé trendy a pro toho, kdo dělá výzkum, je snadné najít nějakou metodiku, která mu umožní předvídat. Jo, protože se vlastně děje v zásadě pořád to tež. Ale oni taky bývají volby, kdy prostě dojde k nějakému předělu. Jo, prostě už neplatí to, co předtím, lidé se začnou chovat nějak výrazně jinak. A pak se stane, že ty metody, které máte k dispozici, to, jak vyhodnocuje ta dotazníková šetření a podobně, že vám jsou v zásadě k ničemu. To je to, co se stalo v Americe. To nebylo jenom proto, že by někteří lidé mlčeli a nechtěli
chtěli volit a říkali, že nebudou volit Trumpa a pak ho volili. Ono se stalo spíš to, že přišli k volbám úplně jiné skupiny lidí, o kterých se ani nepředpokládalo, že mohli přijít k volbám a tak dále. A tohle to se pravděpodobně teď děje všude možně. Jsou vidět nějaké trendy. Jeden z těch trendů je třeba to, že klesá podpora tradičním stranám, a to masově. My jsme to viděli v Německu, ale předtím jsme to viděli i ve Francii. Tam jim klesla zase tím, že klesla volební účast. Ale prostě mají pořád méně a méně hlasů. Což konec konců platí i tady pro Českou republiku. Tady, i když ty tradiční strany některé furt dělají nějaká rozumná procenta, musíme to brát v úvahu, o kolik se sníží volební účast. To znamená, že tam pořád chybí 100 000 hlasů. Takže já bych čekal, že i tady v Čechách ty tradiční strany, ano, mezi ně nepočítám, to je ještě zvláštní fenomén, ale ty tradiční strany, že půjdou dolů. Dokonce i tam, kde to neříkají pořádně výzkumy. Takže tu zaznamenáváme určitou nechuť k těm volbám, tak jak se provádějí dnes. Já jsem možná si vybavil lepší termín než tvrdohlavý, ale řekněme odolné obyvatelstvo vůči těm podprahovým metodikám nebo metodám, které aplikují média ve snaze zaujmout naší pozornost k volbě nějaké z těch korporátních stran, které mají už předem stanovené menu po jídelní lístky, když to takto řekneme. Ale Leni, já bych se tě zeptal na další věc. Chtěl bych se dotknout německého hospodářství, ale jenom v krátkosti, takový odrazový můstek. A s tím toho, kdo vlastně tvoří voličskou základnu Angely Merkelové, nejsou to právě ti malí a střední podnikatelé, kteří mají pocit, že Angela Merkelová jim zajistí stabilitu v podnikání s určitým výhledem do budoucna, kontinuálně. Stabilitu. A tahle skutečnost tvoří nebo zaujímá čelní místo v jejich žebříčku priorit, nebo podle čeho oni se vlastně rozhodují, komu honí svůj hlas, nebo kdo jsou vlastně ti současní voliči CDU, CSU, když bys to profilovala právě na Bavorsko, když se bavíš třeba s lidmi, já nevím, mezi jakými lidmi se pohybuješ, jestli je to širší spektrum, nebo jenom voliči AFD. Přímo ta bavorská CSU, tak je to konzervativní strana. Takže všechny, který zajímá prostě ta konzervativní politika, podpora rodiny samozřejmě, právo, podpora, jenom to přímo popsat, jako jaký lidi to budou. Budou to určitě střední třída. Určitě třeba i co pozoruješ na sociálních sítích, třeba dejme tomu, jo, když čteš různé příspěvky, komentáře. Určitě, ale není to u nás tak postavený, není to tady v Německu tak postavený, jako u nás, kde vlastně jako se říká pravice, to dělají, tam volej ty podnikatele, levice tam volej ty zaměstnanci. Je to spíš jakoby o tom konzervativním uvažování v životě. Mm-hmm. Protože jako i dost lidí je třeba v korporátu, který volí CSU, ale... A myslíte, Petře, že jde to takhle jednoduše rozvrstvit škálovitě právě mezi Němci, protože ty světy v podstatě nebo spolkové země tvoří velké kontrasty právě v Německu, nelze to nějakým způsobem paušalizovat, tak jako u nás třeba dělníci rovná se ČSSD, podnikatelé, bílé límečky, rovná se buď TOP 09, anebo svobodní, popřípadě libertariánštější zaměření, anebo právě ODS. Myslíte, že to v Německu jde takto rozkategorizovat? No, já bych se zase vrátil k tomu, co jsem říkal minule, a sice, že ty věci jsou v pohybu. A ono je to v pohybu v zásadě všude. Tradičně to v Německu tak opravdu bylo, že lidé, kteří byli podnikatelé, nebo alespoň řekněme střední třída ve smyslu nějakých lékařů, advokátů a tak dále, ti volili spíše nějakou CDU, CSU, dělníci volili spíše sociální demokraty, ale tohle to je teď v pohybu, ono se to mění. Vidíme třeba všude v Evropě, včetně Německa, že mizí sociální demokraté. To, kdysi bývaly nejsilnější strany, jsou v každých volbách slabší a slabší a dezertují jim dělničtí voliči. Oni se místo toho snaží získávat nějaké nové voliče, ale většinou sahají tam, kde už je to obsazeno zelenými nebo nějakými piráty nebo něco jiného, to je v každé zemi trochu jinak. To znamená, že tam vidíme ten stejný trend, sociální demokraté jdou dolů. Vidíme tam ten druhý trend, CDU také přichází o voliče, to by se možná dalo přirovnat k nějaké české ODS nebo řekněme třeba anglickým konzervativcům. Já si myslím, že ono to tam pořád ještě jako ten nějaký třídní prvek bude. Ale já připomínám, že ono je to složitější v tom, že ta klasická třídní struktura už nikdy neexistuje v Evropě. To, že byli dělníci a proti nim podnikatelé a ti, že by spolu o něco zápasili, to je prostě pitomost. Dneska je to tak, že když se mluví o vyšší třídě, tak to je těch 5-7% společnosti, ti lidé, kteří pracují ve vedení velkých bank, politických stran, médií, korporací, těch největších neziskovkách a tak dále, versus zbytek společnosti.
A s tímhle tím se teď snaží ty strany se nějak vypořádat. Takže kdo je dělník a kdo pracuje, řekněme, v nemocnici? Podobně, já myslím, že se to takhle nedá rozlišit. Lenka Klímková, doktor Petr Hampl, sociolog a právník Roman Ruhyk ze Slovenska jsou našimi dnešními hosty. Posloucháte Svobodný vysílač. My si zahrajeme písničku a po pauze se podíváme na sociální demokracii SPD. Vítejte při poslechu Svobodného vysílače. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Posloucháte Hovory u Klábosnici. Jejich dnešními hosty jsou dnes tři z Německa, z Česka a ze Slovenska, konkrétně Lenka Klímková, žijící v Mnichově v Bavorsku, členka Alternativy pro Českou republiku, sociolog doktor Petr Hampl a slovenský právník Roman Ruhyk za iniciativu Společně za Slovensko. A před písničkou jsme slíbili, že se podíváme na SPD, tak pojďme na ně. Druzí sociální demokraté v Německu, kteří měli 20,5% o 5 procentních bodů hůře než v roce 2013, tak už krátce po uzavření volebních místností prohlásili, že půjdou do opozice. Co myslíš, Lenko, že je přimělo k takovému radikálnímu kroku? Měli vysoké rozčelování z výsledků voleb, nebo tam hrálo roli ještě něco jiného? Zaznamenalo si nějaké prohlášení právě ze strany Martina Schulze, SPD? No, tak tam je to velice zajímavé, protože SPD opravdu si za poslední období vlastně hodně pohoršila. Jsou lidi, kteří vlastně z SPD utekli, voličím utekli k AfD. Opravdu je v Německu je rostoucí, roste chudoba, jsou lidi, kteří nebo mají třeba minimální mzdu dlouhodobě a pak jdou do důchodu a v důchodu jsou, vlastně se nemůžou o sebe sami postarat. Je to opravdu, a vlastně ta SPD byla u vlády a celou dobu přímo na tady tu skupinu se o ní chtěla starat, ale vlastně ten výsledek byl nějaký. A tady ty voliče právě ta AfD oslovila. Schulz řekl, že půjde do opozice a tady mi to přijde ještě hodně, že to bude hodně zajímavé. Slyšela jsem, že existuje možnost, kdyby Merkelová nedokázala postavit koalici s liberálama a zelenýma, tak že by ještě byla možnost, že by SPD odvolali Schulze a šli s Merkelovou znovu do vlády. To by byla další možnost, ale zatím se mi to tak nezdá. Myslím, že opravdu ta SPD půjde do opozice, kde vlastně to její v současnosti z mého pohledu jediná možnost, jak vůbec zachránit ty svoje stávající voliče, si uhájit v té opozici. To je možná i základ té deziluze, o které hovořil Petr Hampl, že se vytrácí střední třída, lidé upadají do chudoby a to znamená, že panuje to určitá deziluze v rámci těch tradičních stran, které lidem neposkytly to, co chtěli lidé, aby měli, to znamená stabilitu a určitý růst životní úrovně nebo aspoň minimálně status quo, které tu bylo. SPD spolu s unionistickými křesťanskými demokraty byli v koalici od roku 2005 do 2009 a potom od 2013 do 2017, to znamená dvakrát, a možná voliči je mohli vnímat i jako takové Bčko, a přece jenom Bčko jako jakousi stranu, která standardně vstupuje do koalice a už se to předem tak nějak tuší, že půjdou do koalice s křesťanskými demokraty, tak možná to tvořil ten základ, proč SPD ztratilo tolik procent. Co myslíte, Petře? Já si nejsem jistý, jestli tohle to hrálo roli. Ano, asi nějakou roli to mohlo hrát, ale připomínám, že ten základní prvek, proč sociálně demokratické strany ztrácí voliče, je ten prvek demokratický, demografický. Protože prostě to byly strany, které byly založeny k tomu, aby hájily zájmy dělnictva proti podnikatelům nebo proti komukoliv jinému. A když se podíváte na dnešní německou sociální demokracii nebo českou, tak zjevně vidíme, že to není pravda. Oni hájí zájmy úplně jiných skupin obyvatelstva. To, co je ještě udržuje při životě, je to, že mají výborně vybudovanou strukturu, jsou schopni lidi oslovovat, mají peníze, mají ty základní organizace a tak dále. To znamená,
dokážou nakonec před volbami na ty lidi nějak zapůsobit, dokážou to nějak udržet chodu, takže tam není dramatický propad. Nicméně dlouhodobě je jasné, že oni o ty voliče přijdou, dělníci nebudou dlouhodobě volit sociální demokracii, nikdy v Evropě, tak jako odešli od demokratů v Americe. A myslím, že s tím nic neudělají, bez ohledu na to, jestli vstoupí do vlády nebo ne. Tento volební propad SPD bude mít ten výsledek, že Martin Schulz sice nerezignuje na post předsedy strany, ale oznámil, že už nebude šéfem poslaneckého klubu, tedy frakce SPD v Bundestagu, ale že se hodlá věnovat tomu, aby se strana obnovila, aby příště takto špatně nedopadla. Souhlasí spolustraníci SPD, že Martin Schulz je ten pravý, který by měl nadále tuto stranu vést? Lenin, neznamenal si nějaké, řekněme, vnitrostranické boje pro to, aby Martin Schulz odstoupil, aby odešel? Nebo jak třeba ho vnímají i Němci jako takový Martina Schulze, jako osobnost, která z Evropského parlamentu přešla do Německa, byl volební lídr SPD a tento způsob se selhal? To bohužel jsem neslyšela žádné protihlasy z SPD. Asi tam nějaké budou, ale nedávají to znát navenek. Schulz si je jistý v kramflecích, vystupuje velice razantně a sebevědomně. A myslím si, že ta SPD bude mít, pokud to tak dopadne, tak v té opozici myslím si, že i posílí. Možná toho chrání, že vystupuje takovýmto způsobem, než nějakým způsobem poraženecky, dávají se najevo, že to projeli v těch volbách, lidově řečeno. Mimochodem Martin Schulz zvolil poměrně příkrý tón, konfrontační tón ve večerní debatě volebních lídrů televize ARD, ve které Angelu Merkelovou obvinil, že její způsob vedení kampaně byl skandální a že prý měla za cíl vyšachovat SPD z velké koalice a uzavřít jinou koalici. A on také prohlásil, že je vysavač nápadů. Angela Merkelová, že je vysavač nápadů. Když zhodnotíme vedení volebních kampaní, myslíte, že Angela Merkelová měla už předem nějaké předběžné dohody o programových bodech, prioritách právě s liberály a zelenými, nebo že by kradla nápady politické konkurenci? Mimochodem tomu se říká asymetrická demobilizace. Jsem slyšel, že jedna strana vykrádá nápady straně jiné. Stávalo se tohle před volbami? Roman, co myslíš? Tak je to dost běžné, že se vykrádají jednotlivé nápady, programy, aby vlastně ta jednotlivá politická strana bola vždy návrh oproti té druhé, prostě je to normální konkurenční boj, tak jako v biznise, tak v politike, prostě snaží oslovit čo najviac voličov. Samozřejmě, že Schulz mal možno vyjadrenia ešte pred voľbami, že v prípade, aj keby neúspel po voľbách a neporazil by Merkelovú, tak dostáva stále predsedom SPD, čo vlastne je takým spôsobom povedaný človek ako narcis, ktorý si myslí, že vlastne je len on jediný. Takže aj tomu mohlo ublížiť a aj práve preto mu tie percenta klesli. Oni proste vždy, Schulz vlastne ako známy aj z toho Európskeho parlamentu alebo pôsobenia v rámci Európskej únii z Bruselu, mal určite veľké šance, aby posilnil SPD a preto vlastne bol aj lídrom do týchto volieb. Ale v skutočnosti svoje výroky niekedy, tak ako si aj ty povedal, že proste tesne pred voľbami v tom súboji s Merkelovou bol tvrdší a niektorým ľuďom sa to nepáči. Nemci sú také zvláštne povahy. Totiž keď my sme boli napríklad v Nemecku, v Berlíne na jednom proteste Bergi Diem s tému výročia jeho pochodu, tak tam sme si stretli s tým, že Nemci samotní o sebe, keď pochodovala Bergida, to znamená tí nacionalisti, vlastne sú priateľmi AFD, ktorí vlastne sú proti tej islamizácii a neriadenej, lebo povedzme si riadenej migrácii do Európy, tak práve takí, ako sú Schulzovci alebo priaznivci Merkelovej, sú tí, ktorí dokážu na seba kričať Scheiße Deutschland a nenávidieť sami seba. Ale z druhej strany veľmi radi počúvajú tú sociálnu politiku, čo Nemecko dnes naozaj má veľmi silnú, lebo si zoberme v porovnaní s ostatnými štátmi, práve dôchodkové zabezpečenie, sociálne zabezpečenie. Nemecko má jedno z najsilnejších v Európe a na tom aj vlastne tieto líderské strany stavajú, ako teda aj SPD alebo CDU. A to vlastne tých voličov pritiahne viacej ako samotná hrozba, poviem príklad tých teroristických útokov, ktoré vznikajú práve tou migráciou, ktorá k nám prichádza, alebo prichádza do Európy. A práve Nemecko a Francúzsko sú tými najväčšími pozývateľmi tejto migrácie a tí voliči na základe toho
určitým spôsobom zvažujú, že čo je pre nich bezpečnejšie, alebo či to sociálne zázemie je pre nich silnejšie. A môžeme to porovnať asi tak, že napríklad na Slovensku vždy vo voľbách najviac voličov sú dôchodcovia, ktorí sú stabilnými voličmi a chodia vždy voliť sociálne istoty, lebo ich nezajíma nejaká budúcnosť ich detí v takej miere, že napríklad aby sa zlepšilo podnikateľské prostredie alebo aj prostredie, čo sa týka robotníkov, keď hovoríme tej ľavicovej alebo pravicovej orientácii, ale vnímajú skorej tú sociálnu istotu a práve v tomto prípade to SPD zlyhalo, keď začalo útočiť na Merkelovú alebo Merkel a vlastne už vtedy nemali tú možnosť jasnej dohody, že napríklad oni by vstúpili do budúcej koalície, čo vlastne potom Schulz aj po voľbách jasne povedal, že vlastne pôjde on do opozície. Proste tým pádom oslabili aj sami seba v tých pozíciách Nemecka a prichádzajú tam liberáli, ktorí naozaj sú takisto orientovaní propodnikateľsky a keď som si všimol aj všeobecný záujem médií zahraničných, ako či to boli čínske médiá, alebo aj cez mláku, ako zo Spojených štátov, ich zaujímalo vlastne naozaj to, tieto voľby vyhrá z pohľadu toho, aby sa vytvoril taký tzv. Obchod, ktorý je možné participovať práve aj pre ďalšie strany v rámci globálneho obchodu alebo globalizačných snách. A práve tá časť, že vlastne Merkel bude skladať tú koalíciu s liberálmi a so zelenými, tak napríklad v Číne sa otvára veľká možnosť obchodu práve s Nemeckom v alternatívnych zdrojoch. A to sú napríklad tie myšlienky, ktoré ľudia vnímajú v rámci teda aj tej pravice a toho podnikateľského prostredia a zároveň samozrejme aj tej zamestnanosti, aká sa v Nemecku bude ďalej aj rozvíjať a tým pádom aj možnosť znižovania energií, ale napriek tomu už dnes vieme, že samotná Merkel v snahách teraz ekonomického rozvoja chce napríklad zvyšovať DPH, čo je už úplne, by som povedal, veľmi ťažké aj pre Nemcov, lebo však oni nemajú tiež nízku DPHčku, ako dám spriedať hodnoty, aby vedeli posluchači, tak budú to mať naozaj aj ťažké. To znamená, na jednej strane slúbujem niečo, že budem mať vyššie dôchodky, na druhej strane zrazu budem mať vyššie náklady na to, aby som si kupoval bežné suroviny a potraviny na svoj život. Ano, Roman tu už načal to téma. Petře, já bych to i rozvedl, uchopil to téma a nějakým způsobem ho rozvedl. Jaké rozpory by mohly panovat mezi liberály a zelenými nebo mezi zelenými a bavorskou CSU? Protože pokud ta jednání dospějí ke zdárnému konci, tak to bude čtyřkoalice, kancléřka Merkelová bude stát kdesi uprostřed a snažit se tyto protichůdné zájmy jak si moderovat. Není to příliš velký slepenec, má tato jamajská sestava nebo konfigurace šanci na úspěch na té ideové rovině? Nebo to bude dohoda čistě v intencích ekonomických zájmů, rozdělení silových rezortů bez jakékoliv politické vize, čistě jenom proto, aby se AfD nemohlo podílet na moci, tak se prostě musí dohodnout za každou cenu. A právě tohle bude tvořit ten tmelící prvek pro tuto rýsující se čtyřkoalici. Jak byste to viděl vy? Já myslím, že to bude přesně ta druhá varianta, tak jak jste ji nastínil. Když se na to podíváme realisticky, ona fakticky žádná z těch stran nemá žádnou vizi. Ta jediná vize, která je tam spojuje, je být u moci další 4 roky, ano. Rozdělovat si nějaké výhody, přidělovat nějakým mocenským skupinám nějaké další možnosti. Tomhle se Německo zdá se nijak neliší od zbytku Evropy. Takže jedna věc je samozřejmě to, co se říká do médií, to, co se říká voličům. Druhá věc je tak, jak to funguje uvnitř. Takže nepochybuju o tom, že se dohodnou poměrně snadno a že pak ta všechna další jednání, která budou v té koalici, že to nebude tak až tak obtížné. Vždycky tam společný zájem bude mnohem silnější, než to, co je rozděluje. Takže já bych to nečekal jako něco obtížného, čekám, že to bude hladké. Protože ani ne 40-letý šéf liberální FDP Christian Lindner zdvojnásobil zisky FDP a v kampani se dost ostře vymezoval vůči Angele Merkelové v otázce přístupu k migraci a přístupu k integraci do eurozóny, takže je vůbec logicky možné, aby se liberálové z FDP s CDU-CSU dohodli nějakým způsobem, ještě když zůstaneme u vás, Petře, protože vy jste tvrdil, že to bude hladké, jestli to skutečně tak bude, opravdu. Uvidíte, že se dohodnou. Já jenom tady připomínám, je to dobře, je to jiná země, ale u nás střední Čechy. Měli jsme tady ANO, které stavělo kampaň na odboji nebo odporu proti tomu, jak se to dosud vedlo. Měli jsme tady ODS, které stavělo kampaň na varování před ANO. Skončily volby a během necelých 24 hodin postavili koalici. To znamená, že tu koalici už fakticky měli předpřipravenou. Konec konců viděli jsme to samé ve Francii. Ty různé strany a ti kvrzenčí kandidáti se navzájem kritizovali
ale když přišlo druhé kolo voleb, jednoznačně se postavili společně. Ono to v Německu nebude jiné. Uvidíte fakt, dohodnou se a dohodnou se snadno. Já bych dokonce moc nedal za to, že teď už v zásadě tam ty mocenské skupiny spolu jednají, že už mají předjednáno. Jedna věc je, co říkají politicky do médií, druhá věc je, co ti kmotci dělají v zákulisí. Takže teď už možná spolu sedí a jsou v pohodě dohodnuti. Hmm. Uvidíte, že to nebude problém. Ono v podstatě možná ty rozdíly tvoří i lokální jakási úroveň na místní úrovni nebo na celostátní, protože od června tohoto roku 2017 vznikla ve Šlefinsku-Holštýnsku a na to bych chtěl právě narazit. Ve Šlefinsku-Holštýnsku vznikla jamajská koalice, tedy CDU, FDP a Zelených, takže zraky celého Německa jsou upřeny do této laboratoře, kde se musí velmi opatrně míchat dohromady ty chemické sloučeniny, které obvykle při sebemenším kontaktu hrozí vybuchnout. V tom Šlefinsku-Holštýnsku třeba Zelení ustoupili v otázkách daní a sociálních věcí, ale zase si prosadili pokus na zavedení takzvaného základního nepodmíněného příjmu. A liberálové zase nechtějí za žádnou cenu pokračovat v záchranných valech eurozóny. Po Evropské centrální bance chtějí vyšší úrokové sazby, což by byl konec těch Macronových snů, jak to už někdo načel Macrona, nevím jestli Roman, Lenka nebo vy Petře. I integrovaná Evropa toho Macrona by vzala za své. Takže co tohle všechno znamená pro nás? Máme se obávat této jamajské koalice? Jaké by to pro nás mohlo mít dopady v rámci třeba imigračních otázek, Romane? Tak migrační otázky vidíme, že Němci boli tí, ktorí boli pozývateľmi a prvý si začali stražiť hranice od Rakúska a od Čech. Takže Němci skorej robia ten populizmus a snažia naozaj skôr urobiť tzv. Superštát. To je také riadenie, ako keď Adolf Hitler chcel ovládnuť celú Európu, tak Merkel, dokonca aj Schulz má presne takéto isté myšlenky, ale všeobecne Němci stále si myslia, že sú motorom Európy. Z ekonomického hľadiska aj sú, aj sociálneho. Motorom Európy to vidím aj na Slovensku, že strašne veľa nemeckých fabrík alebo nemeckých spoločností tu otvorilo fabriky a využíva vlastnú pracovnú sílu u nás. Ale z pohľadu Macrona, ktorý naozaj chce tú politiku vytvoriť také jadro, ako aj Robert Fico, že chcú vytvoriť ten superštát, kde budeme mať jedného prokurátora, jednu daň, proste kopec myšlienok takých, ktoré dá sa povedať, odnárodňujú jednotlivé národné štáty, ktoré sú členmi Európskej únie a tým pádom ich pripravujú o zvrchovanosť, tak dnes táto dvojka francúzska, nemecká má veľkú šancu naozaj to vytvoriť a zničiť naše menšie štáty, ako sú Češi, Slováci a dobre vieme, že už dneska aj Rakúšania sa skorej pridali na stranu V4, ktorá je vyslovene proti migrácii a práve napríklad Slovenská republika Robert Fico išiel do takého ústupu a chce sa zase dostať skorej do jadra, čo je úplná katastrofa pre Slovensko. To si nikto neuvedomuje na Slovensku, že čo tu vlastne to jadro naozaj znamená a to, že budeme mať nejaké spoločné zákony. Už teraz môžeme vidieť, že poviem príklad, nedávno v správach bolo, že v podstate prichádza nové nariadenie Európskej únie na tzv. Na posilnenie policajtov pre ohrozenie a bezpečnosť, kde bude sa musieť každý štát a policajné zložky obohatiť o technológie biometrie. To znamená, aby vlastne vedeli rozoznávať páre ľudí, ktorí sú ohrozujúce pre našu bezpečnosť v rámci terorizmu. Áno, facial recognition. Ano. My si musíme uvedomiť, že toto, keď do 2 rokov budeme musieť mať, takže tá hrozba tu naozaj je. Nemci si to uvedomujú, Francúzi takisto, však napokon tých najviac teroristických útokov vlastne bolo vo Francúzsku, v Nemecku a samozrejme v Anglicku, ktoré teda Brexitom odchádza z Európskej únie, čo aj schvaľujem. A ja by som bol najradšej, keby tá Európska únia v takomto zložení a v takomto myslení, ako chce ísť, pokiaľ nedojde pre nejakému preskupeniu toho, že naozaj tá zvrchovanosť tých štátov zostáva, tak som za to, aby naozaj Slovensko z takéto únie odišlo preč, lebo zostaneme len, dá sa povedať, nejakou krajinou oblasťou nejakého superštátu, kde vlastne nebudeme mať už žiadne práva a bude využívaná len naša vlastná pracovná sila, aj keď na druhej strane, túto poviem príklad, smer sociálna demokracia hovorí o raste minimálnej mzdy, ale v skutočnosti ten raz minimálnej mzdy stále sme niekde na nejakej 20-tine toho, čo je v Nemecku priemerná mzda, takže Slováci budú otrokmi Nemecka a toto sa mne osobne nepáči a vidím, že vlastne teda aj víťazstvom znova Merkel to bude pokračovať a ja osobne sa budem určite snažiť ľudí naďalej na Slovensku presvedčať, že Slovexit asi je to najlepšie riešenie a nech sa sami občania rozhodnú. A to je ten demokratický prvok. Keď chceme o tom hovoriť, že teda máme byť demokratickou Európou, tak by malo byť asi viac
viacej referent a nie len silová politika eurokomisárov, ktorí vlastne vytvárajú nejaké nariadenia a tie štáty sa musia všetkému podriadovať. V podstate ten príklon Fica k jádru Európskej únie se rovná pohřbení projektu V4, ktorý veľmi úspiešne progresívne vzdoroval takový val, euroval, atlantický val, když se tady bavíme o tom v Německu, proti té nadvládě imperokratické Bruselu, která v podstatě upírá právě ta základní práva rozhodovat si o interních záležitostech jednotlivých členských zemí Evropské unie. Já bych se jen leni vrátil k Německu. Zelení požadují ekologičtější politiku, velmi, když to vyjádřím velmi eufemisticky, tak benevolentní přístup k imigrantům, zavedení humanitárních víz a slučování rodin uprchlíků, což je zase nepřijatelné pro bavorskou CSU pana Seehofera. Takže než dojde k vytvoření jamajské koalice, pokud vůbec dojde, zmenší se, myslíš, tedy nátlak Německa na přerozdělování imigrantů a třeba i menší tlak na eurozónu, bankovní unii a těsnější integrace jádra? Jednoduše Německo nebude vyvíjet takový tlak nebo nátlak v těchto otázkách. K té imigrační politice, tak vlastně to přerozdělování, tak to bylo téma předvolebních rozhovorů a byl to vlastně taková super myšlenka několika stran. Hlavní hlasatelé byla samozřejmě ta FDP, který byly za vlastně prostě, aby vlastně i my jsme nesli ty dopady, ty migrace, jo, takže... Dokonce Horst Seehofer posílal ty imigranty autobusy zpět do Berlína, co jsem zaznamenal. To byla jedna taková akce, no. Jako nedovedu si to představit, no, jak to bude vypadat. Myslím si, že pokud ta koalice vznikne, tak bude dost slabá z mého pohledu, pokud opravdu ty strany budou prosazovat to, co chtěly. Bude tam muset dojít k hodně kompromisům, ale z hlediska té migrace to vypadá, že ta politika té Merkelové půjde dál tak, jak to bylo a nic se nezmění. Nebude žádná ta horní hranice, kterou Seehofer chtěl. A ještě jsi tam zmínil to zlučování rodin, tak to bylo taky jedno téma předvolebních kampaní. Tam je jenom taková nepřesnost, oni to slučování jenom oddalujou. Oni mají jakoby podle toho práva azylového, mají právo na sloučení té rodiny, ale oni to jenom oddálili o rok. A podle všeho by to, oni to oddálili až teďka jako za ty volby, teďka to oddalují ještě o další rok. A podle všeho by příští rok už k tomu slučování mělo docházet. Takže jakoby tady z toho hlediska vidím budoucnost Německa docela špatně. Z hlediska migrace, z hlediska další zátěže pro sociální systém. Už teďka vlastně minulý rok se nám se zvýšily výdaje na zdravotní pojištění. Je to takové plíživé o 0,5% jeden rok. Příští rok možná to bude o další procento. Takže jakoby obyčejný občan to pomalu jako začíná pociťovat a nevím, jak se s tím Německo vyrovná, no. To si ještě počkáme, doufejme, že to bude trvat trošku déle. Lenka Klínková z Německa, sociolog dr. Petr Hampl z České republiky a Roman Ruhyk, slovenský právník, jsou našimi dnešními hosty. Po písničce budeme pokračovat dále, tentokrát se zaměříme na stranu Alternativa pro Německo AFD. Zůstaňte s námi. Lenka Klínková, žijící v Mnichově v Bavorsku, členka Alternativy pro Českou republiku, sociolog dr. Petr Hampl a slovenský právník Roman Ruhyk za iniciativu Společně za Slovensko jsou našimi dnešními hosty na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek a my pokračujeme dále v naší debatě. Jak jsme si před písničkou řekli, prozradili, budeme pokračovat o straně Alternativa pro Německo. Podle analýzy televize ARD se brala dvěma nejsilnějším stranám, tedy CDU, CSU a SPD, nejvíce voličů právě strana Alternativa pro Německo, AFD, která skončila na třetím místě. Přes 1 000 000 voličů přešlo právě k AFD. Nevytvořila Angela Merkelová právě prostor v rámci bezpečnostních rizik, kdy zanedbala důsledky migrační krize
a ona v podstatě nemohla svou retoriku jakkoliv korigovat, protože tu stále máme to 3. září 2015, kdy pozvala v podstatě všechny krimigranty do Německa, čili ona neměla v podstatě kam uhnout a to jí zlomilo vás. Myslíte, že to bylo to největší její selhání, Petře? Já si nemyslím, že by neměla kam uhnout. Ono, kdyby Merkelová před půl roky nebo i třeba teď vystoupila a řekla, sorry, spletla jsem se, už nebudeme přijímat nikoho dalšího. A to tak, by ztratila tvář před voliči, ne? Věřte mi tomu, že většina voličů byla ráda. Není to prostě tak, že by ti voliči řekli, my sice nechceme imigranty, ale protože vy jste předtím říkala, že ano, tak to nebereme. Jo, kdyby prostě řekla, chtěli jsme imigranty, ale vidíme, že to šlo jinak, že se nedají integrovat, musíme na to reagovat, voliči by to vzali. Takže ona není v té pasti, že by to nemohla udělat kvůli tomu, že předtím řekla něco jiného. Ona je v té pasti, že to nechce udělat a nechce to udělat proto, že ta společenská vrstva, mezi kterou žije, která se stává z těch různých bankéřů, velkoprůmyslníků, funkcionářů politických stran a tak dále, tahle ta vrstva je pro imigrační, jednoznačně pro imigrační. Takže ona by se musela postavit vůči té elitě a to je ten problém. Psal by se o ní ošklivě v novinách a podobně. A toho se ona bojí, to nechce. Ale není to tak, že ona by nemohla nic jiného dělat. Jinak souhlasím s tím, že ta imigrační otázka je něco, co umožnilo úspěch alternativy. Ale já jenom upřesním, ona to totiž není v tomhle okamžiku už imigrační otázka tak moc, ve smyslu toho, že se zatěžují systémy, že roste kriminalita, že bude dražší pojištění a podobně. Tyhle všechny věci samozřejmě jsou pravda, ale dneska už je to primárně o úplné výměně obyvatelstva. Demograficky už ty křivky dneska vypadají tak, že za nějakých 10-12 let děti, které se budou v Německu rodit, už více než polovina z nich se bude rodit v neněmeckých rodinách, což není tak těžké si s kalkulačkou spočítat, že pak během nějakých dalších dvou generací Němci nejenže budou v menšině, ale oni v podstatě zmizí z území Německa. To je to, o co se hraje, o úplnou výměnu obyvatelstva. Ta otázka je spíše, proč se proti tomu postavilo jenom 13% voličů a ne 70% voličů. A jakom se dostali někam k fungování politického systému a tak dále. Německo je v podstatě takový malý svět, ty rozdíly tam jsou velmi kontrastní mezi Bavorskem, novými zeměmi, čili východním Německem, Šléfinském, Holštínském, o kterém jsme se tu také bavili, kde v rámci zemského parlamentu jako jediné funguje ta jamajská koalice, čili CDU, FDP a Zelení za Urlandem a tak podobně. Takže v zemích, kde se pohyboval vysoký počet imigrantů, rezonovali obyvatelé spíše z AFD a to je třeba případ těch nových spolkových zemí, tedy bývalých zemí MDR, kde AFD zaznamenala raketový vzestup, je to v podstatě druhou nejsilnější politickou silou. Myslíte, že jsme právě svědky staronového rozdělení Německa na východ a západ, Leni? No, to je otázka, protože vlastně tu migraci jsme nejvíc pocítili v Bavorsku, kde vlastně bylo několik měsíců zablokované hlavní nádraží v Mnichově, kde jezdili od rána do večera vlaky z Maďarska, ještě když byla otevřená balkánská cesta. Ale teďka ji pociťují všichni v Německu. Je to, myslím si, že na těch východních státech Německa je hlavně vidět to, že jsou víc lidi, jsou tam podle mě víc citliví k jakýsi diktatuře médií, hledají víc alternativních informací. Myslím, že to máme s východním Německem v Čechách také společné. Lidi neberou zprávy z médií jako hotové, ale ověřují si informace. Ano. Nejsou takzvaně mediálně gramotní, jak se hezky říká. No a myslím si, že to je opravdu ta zkušenost komunismu, co máme společné. Takže i ta citlivost na to, co přichází z té vládní strany a vlastně z jejich médií. Jsou vlastně ovládaná média samozřejmě. A ty máš samozřejmě mnoho přátel, kamarádů známých, kteří jsou třeba i mladší věkové kategorie, stejně tak jako ty. Není to právě rozdíl spíš generačního typu, generačního, řekněme, zaměření, kdy starší generace právě vnímá tato rizika s ohledem na média a verifikování informací z médií a ta mladší generace už je více zpracovaná i na východě Německa. Jak bys to vnímala?
To nemohu přímo říct. Já znám jako tu mladší generaci v Bavorsku. Je pravda, že vlastně v řadách té AFD je ta generace trochu starší v Bavorsku přímo. A ta mladší generace, vlastně, když jsem se účastnila některých demonstrací proti migraci, proti politickému islámu, tak tam vlastně na straně naproti na nás pískali a řvala ta nejmladší generace. Takže to si myslím, že je hodně dobře zpracovaná. Neomarxismus je prostoupený školníma docházkama, školama určitě v Bavorsku 100%. Takže tam je ta podpora tý SPD a těch zelených jako masová. Takže... Bohužel to předávání zkušeností ze starší generace na východě Německa tam nehraje příliš výraznou roli v utváření názoru generace mladší, která se chce samozřejmě lišit, a bohužel i na tom východě Německa to funguje s ostředivou tendencí právě mladší generace versus generace starší. Ještě bych tomu něco řekla, tam oni vlastně v Německu ty školy a ty osnovy pro školy vytváří ten jednotlivý stát. Takže nevím, neporovnávala jsem ty osnovy u nás, teda u nás v Bavorsku a v Sasku, ale je možné, že tam bude ten rozdíl, jako tý indoktrinace. To je zajímavé. Ale jako to jsou jenom moje dohady, jo? Nemám to ověřené. Jasně, takže nefunguje něco jako celostátní kurikula v rámci školních osnov a tak dále. To si dělají v podstatě jednotlivé členské země, spolkové země. No ano, ty jednotlivé osnovy, ano. Romane, není právě východ Německa do určité míry ochuzen v rámci toho transformačního procesu po pádu berlínské zdi? V podstatě tu najdeme Lipsko, Drážďany, kde se soustředí univerzity a výzkumné ústavy nějaké, a v podstatě tu panuje velká nezaměstnanost, stejně jako Berlín v té jeho východní části. Tam je akorát čtvrtě Pankov, což je takový berlínský Silicon Valley, dejme tomu. Ale ta východní část byla zanedbaná, tak abychom se vrátili k té AFD. Ty hlasy tam byly v podstatě protestní, které lidi potom hodili AFD, že se lidé cítí zapomenuti a dali to najevo těmi volbami, příklonou nebo inklinací k AFD. Souhlasil by si s tím? Nevím, či mám s tím souhlasit, že byly to protestné hlasy. Ľudia jsou si vědomi toho, kdo vlastně jaký má program a kdo je za něco a kdo je proti něčemu. AFD se jednoznačně vyhranila proti migrácii v Německu a samozřejmě vlastně tím aj získávala určitým způsobem popularitu mezi voličmi a ľuďmi v Německu, dá se povedať, nielen teda samozřejmě na východnom Německu alebo východnej časti, ale v celom Německu prostě bolo to vidno aj v predchádzajúcich voľbách, že už vlastně AFD získávalo hlasy aj v rámci regionálnych volieb. Takže nedá sa to povedať, že by AFD nejakým spôsobom aj zobrala hlasy niekomu inému, ale skôr tí voliči si začali uvedomovať a otvárať si oči, že čo sa môže stať a čo sa deje, a samozrejme aj tie jednotlivé útoky a tá politika Merkelovej bola, dá sa povedať, tak jasná, že ona je otvorená, vyslovene ako otvorená spoločnosť, ako keď povieme Šorošová otvorená spoločnosť, ako nadácia otvorenej spoločnosti, tak je zrejme, že vlastne sú také naplnenie takého Kalergiho plánu, ktorý v podstate hovorí o multikulturalizme Európy, a tým pádom vlastne dochádza nejakému zmiešaniu všetkých identít ľudí a oslabovaniu, dá sa povedať, myslenia pre určitú skupinu ľudí, ktorí chcú ovládnuť svet. Najľahšie sa ovláda svet tým, keď ľudia majú nižšiu inteligenciu a nižšie právne povedomie, ale aj povedomie, čo sa týka globálnej politiky, ekonomiky, hospodárenia a tak ďalej. Takže tu si musím povedať, že AFD malo veľkú šancu a bolo to viac menej isté, že do toho parlamentu sa dostane. Dostali sa 12,6%. Ja im samozrejme aj blahoželám, že skali takéto percentá. Samozrejme mohli mať aj viac. Ono si treba uvedomiť, že čo sa vlastne deje, že to AFD v podstate naozaj mohlo mať viac, ale strašne veľa voličov, ktorí AFD chceli voliť, nešli nakoniec k voľbám práve kvôli pretrasom, že odišla odtiaľ líderka AFD. Jej meno tuším je Frauke Petri, ktorá bola veľmi populárna medzi ľuďmi. No a tesne pred voľbami zrazu
A už dokonca v rámci volieb odišla dokonca aj z Bundestagu, povedala, že odchádza, aspoň takú informáciu som zachytil. A prebrala to vlastne po nej druhá líderka, ktorá vlastne bola matka dvoch detí a zrazu 4 dni pred voľbami vyhlásila, že ona je homosexuálka, to znamená, že je lesbička. A tým pádom tí ľudia, ktorí verili tomu konzervatívnemu nacionálnemu mysleniu, ktorý je základ ponímaní spoločenstva rodina, tak zrazu tí ľudia pri tej homosexualite, ktorá sa prejavuje všelikde rôznymi škandálmi, rôznych zariadeniach, na školách, tak títo ľudia v tom konzervatívnom myslení verili, že to AFD naozaj bude teda taká strana rodiny. A keď zrazu zistili, že ich líderka je lesbička, no tak takisto cúvli a nedali im hlas. Takže naozaj mohli mať aj viacej hlasov. A to, čo si aj ty hovoril, že vlastne že brali hlasy, no samozrejme určitým spôsobom odobrali hlasy aj CDU, aj SPD, ale treba si naozaj uvedomiť, že vlastne aj bola vyššia účasť tentokrát vo voľbách o 5%, to znamená 75% alebo cez 75% ľudí bolo vo voľbách, čo vlastne aj to je príčina toho, že ľudia sú nespokojní a chcú naozaj dať najavo, že sa chcú vrátiť tomu, že Nemecko bude Nemeckom. Tých 12% alebo 12,6% a určite je to aj väčšie množstvo ľudí, ktoré k voľbám nešlo, chcú, aby boli hrdí Nemci na seba, avšak v skutočnosti im to je potláčané, lebo keď som si všimol napríklad v Berlíne, keď som bol so Zdenkom Chytrom, tak som tam videl, že vlastne samotní Nemci sa boja povedať niečo, čo by bolo pre nich nacionalistické, lebo sú hneď za to odsudzovaní a vyhadzovaní z práce. Proste na nich je vytváraný povojnový taký tlak, že musia vlastne si stále hádzať špinu na hlavu za druhú svetovú vojnu. A tým pádom vlastne oni už sa necítia byť ako Nemcami Nemci a nie sú na to hrdí. A to strácanie tejto identity niektorých starších ľuďoch, ale aj mladých si to už uvedomujú a chcú byť hrdými nacionalistami. Ja teraz hovorím ako v tom pozitívnom slova nacionalista, to znamená ako sú ľudia patrioti k svojmu štátu, hej, alebo sú to vlastenci po našom. Takže chcú vlastne si povedať, áno, je to naša vlast, je to naša zem, mali sme svojich predkov. Bohužiaľ, v politike sa v živote stáva všeličo. Vojny boli, aj budú. To si musíme povedať, že aj sú. Našťastie teraz zatiaľ v Európe nie, ale aj tomu sa schyluje. A práve napríklad nemecká politika, keď si zoberiem, tuším, minister zahraničných vecí, v Nemecku tiež vyhlásil, že by bolo dobre, keby sa Nemecko už osamostatilo a odtiahlo od toho diktátu Washingtonu, kde vlastne Severoatlantická aliancia, vojska Severoatlantická aliancia, hlavne teda americké vojska, sú nasačkované v Nemecku a ovládajú vlastne Nemecko. A je to samozrejme aj z dohody, takzvané povojnové dohody, že áno, že kvôli Nemcom tie Američania sa tam nasťahovali, ale dnes naozaj Nemecko je jadrová veľmoc so zastaralými jadrovými hlavicami. A to si tiež málo kto uvedomuje. A práve preto tí voliči to AFD aj podporili, lebo to AFD vlastne ako nacionálna strana chce určite mať vlastnú armádu a nie cudzineckú armádu. Chce mať vlastnú politiku, základ napríklad tej rodiny, aj keď dneska sa to už otáča tak, že vlastne ten základ rodiny tam není, že homosexuáli dnes sa prebijajú všade do politiky. Máme ich aj na Slovensku strašne veľa, aj na ministerstvách ministrov. Proste tá homosexualita je tým liberálnym spôsobom, ktorý sa tu zavádza v Európe, je jednou veľkou katastrofou a odrádza to od tej identity ako národnej, tradičnej, kultúrnej hodnoty Európanov, ako boli sme vychovávaní my, ešte tie staršie generácie od našich rodičov. A je to katastrofa pre nás a dúfajme, že to Nemecko nám nebude v tomto vzorom a nechceme, aby teda AFD bolo takéto a malo by vo vnútri takisto prehodnotiť teda to pôsobenie, kto tam bude v čele. Ano, vzpomínáme si na 30. června tohoto roku, kdy AFD rozjeli smuteční kampaň, smuteční parté v rámci zákona o právech gayů a leseb v podstatě na uzavření sňatku, stejně tak jako heterosexuální páry. Nicméně ty předvolební rozpory nebo spory, vnitrostanické spory mezi na jedné straně Farouke Petry, na straně druhé volebními lídry, ať Alexandrem Gaulendem anebo Alicí Vajdenovou, k tomu se dostaneme v detailnějším vstupu. Já bych jenom, Petře, navázal na to, co už tu Roman načal. Němečtí komentátoři poukazovali na to, že to v německé společnosti pod povrchem vře. Lidé začali být nespokojení, nebo alespoň část lidí, už jsme to tu zmínili, v těch oblastech, kde se migranté vyskytovali, jak během volební kampaně Angela Merkelová odpovídala na tyto obavy, protože v Mnichově byla třeba mohutně vypískaná. Takže se jí tomu čelit příliš nedařilo. Vzpomeňme na
průzkum v únoru v roce 2017 v tomto roce společnosti Chatham House, podle kterého si 53% Němců přeje zastavit migraci z muslimských zemí, ale 19% obyvatel migraci zastavit nechce. Jednoduše tohle téma Angela Merkelová podcenila, proto takto dopadla. V německé společnosti se v podstatě téma bezpečnosti nebo uprchlická tématika neřeší jenom tak jednoduše jako třeba u nás, protože to je širokospektrálnější záležitost. Vedle bezpečnostních rizik se s tím průřezově pojí třeba školství, které je podfinancované přílivem nových migrantů, a třeba i sociální systém, na který je rovněž činěn výrazný nápor. Takže v Německu se neklade takové zjednodušené rovnítko mezi migrací a bezpečností, jak tomu přidružena řada dalších témat. Tak jak si myslíte, že v této politice postupovala Angela Merkelová z pozice tedy AfD, a jestli AfD skutečně dobře uchopili tuto tématiku migrace, jestli neměli ještě nějaký další potenciál na vzrůst? Když jsme u té migrace, já upozorním, pro lidi to není věc nová, myslím pro voliče. Totiž data ukazují, že už někdy od 70. let, tedy v době, kdy někteří účastníci tohoto rozhovoru ještě nebyli na světě, tak už v těch 70. letech ve většině západoevropských zemí existovala masivní většina, která požadovala okamžité zastavení imigrace. To neznamená, že by lidé neměli rádi tam ty imigranti, kteří už tam byli, ale říkali, už toho bylo dost, nechceme další. A v dalších dotaznících lidé odpovídali, že z hlediska politiky je to pro ně priorita, že by volili stranu, která by měla něco takového v programu, že to pokládají za důležité. A vidíme, že za těch vlastně 40 let se dařilo, aby se tahle ta masivní většina, její názor, aby se vůbec nepromítl do politického chování. My tady teď povíme o té masivní krizi posledních let, ale kdybychom se na to podívali 60 let nazpátek, tak vidíme, že každých 5 let byly hranice otevřenější, každých 5 let se přijímalo více a více. Takže ono to je jenom takové logické vyústění toho trendu. Ta milionová imigrace posledních let a to, co tady zatím jenom bylo velmi letmo zmíněno, to je ta řetězová imigrace. Protože ano, každý z těch, kde už jsou vevnitř, bude mít právo si tam vzít své příbuzné, co se předpokládá, že bude nějakých 5 až 10 lidí. Ale pozor, on každý z těch příbuzných, jakmile se tam usadí, tak má zase nějaké svoje další příbuzné, kteří jsou v těch afrických a asijských zemích. A tím pádem také získá tohleto právo. Ano, to a každý z těch dalších a tak dále. To znamená, že ten 1 milion příchozích v důsledku znamená příchod 120-150 milionů lidí. Přesně. Pokud bude opravdu to pravidlo aplikováno tak, jak je doteďka. Takže ono se nezměnilo to, že by lidé byli více proti migraci. To bylo celou dobu. Možná pro některé je to palčivější téma, než bylo dřív, ale to, co se změnilo, je to, že dříve byly ty elity schopny úplně vyhodit z politického prostoru každého, kdo by chtěl tohle téma otevřít. A ještě se to podařilo u Pegidy. Pegida, víte, že to byly masivní demonstrace, byly relativně dlouhodobé, ale nakonec z toho v podstatě politicky nebylo nic. Těm elitáncem podařilo Pegidu zase zadupat do země. A AfD je první projekt, který tuhle tu 40 let trvající blokádu prorazil. Tím si myslím, že AfD je unikátní, a proto si také myslím, že německé elity věnovaly AfD tak obrovskou pozornost, protože je to poprvé, kdy vlastně takhle s někým prohráli, je to poprvé, kdy se někoho nepodařilo vystranit pryč. Takže víte, kolik energie tomu věnovala média, německá policie a tak dále, že udělali všechno pro to, aby AfD zastavili. Uh-huh. A to se nepodařilo. Já jsem si shodou okolností četl znovu takové nějaké staré knihy, co před 100 lety psali bolševičtí vůdci. A oni tam definují revoluční situaci. A jeden z těch znaků, které musí být naplněni, aby došlo ke změně režimu, je, že ten stávající režim, ta stávající elita, musí ukázat slabost. A to je to, o co se tady myslím reálně hrálo. Jestli těch 5-7 oficiálních stran se všemi těmi univerzitami a ministerství, které je podporují, a samozřejmě velkými médii, jestli ukážou slabost nebo ne. A ukázali slabost, nedokázali AfD zastavit. Tohle vnímám jako nejdůležitější poselství těch voleb. Leni, týden před švýcarskými volbami deník Neue Zürcher Zeitung zveřejnil odhady finančních nákladů, které Němci budou muset vynaložit na migraci. Mezi lety 2016 až 2020 ta částka je neuvěřitelná, 93,6 miliard euro, což je 2,5 bilionu korun, to je skoro celé litium, co tady máme v Krušných horách. A další náklady až 40 miliard eur ponesou jednotlivé spolkové země. Takže ta zátěž bude velmi vysoká. Zabývala se třeba tímto německá média nebo politické debaty v Německu, když si zpětně retrospektivně zhodnotí třeba různé debaty v televizích, v médiích, tak to finanční hledisko ohledně migrace nákladů, zmiňoval to tam někdo třeba i AfD? Tak AfD tady tu tematiku zmiňovala.
Bude to velká zátěž pro sociální systém a já opravdu osobně se nedokážu, jako myslím si, že to ještě Německo se svým hospodářstvím zvládne, ale bude to určitě obrovská zátěž. A v současnosti probíhají ty integrační programy. Teď jsem slyšela jednu diskuzi ohledně začleňování imigrantů do pracovního procesu a zjistilo se, že ty integrační programy budou trvat ještě déle. To znamená, vlastně ono to jakoby probublává částečně na povrch. Někteří ty migranti neumí číst, jsou to analfabeti, nemají žádné pracovní návyky. V té integraci se lidi učí, že se mají odpadky vyhazovat do koše, že se nepohazují na ulici a takovéhle základní věci. A oni, myslím, že bude dlouho trvat, než vůbec ten člověk bude schopný těm základním pracovním návykům pro ty nejjednodušší práce. A vlastně ten německý trh po celou dobu vlastně byly tlaky, vlastně celou dobu se ta migrace obhajovala tím, že oni říkají, potřebujeme fachkräfte, potřebujeme ty odborníky, který k nám přijdou. Jo, ty jaderní inženýry a tak dále. No, nemusí to být přímo, ale můžou to být jenom prostě vyučení lidi a ani tyhle ty vyučení lidi tam mezi nima nebudou. A než ten pracovní úřad ty lidi bude schopný je k něčemu vyučit, tak to bude trvat dalších 5 let. Takže ta zátěž bude obrovská. Opravdu se nedovedu představit, jak to bude pokračovat. Myslím si, že to bude opravdu velice obtížné. Možná výuka, jak zaměstnat k imigranty, bude tvořit pracovní podmínky právě pro rodilé Němce, kteří ty migranty budou zaučovat. Takže se ta zaměstnanost zvýší právě paradoxně u těch Němců, kteří budou migranty vyučovat, jak pracovat. No, je to možný. Ale k té AFD jsem ještě chtěla, tam bylo vlastně velice zajímavý vývoj. Ona se snažila, ta AFD se snažila vlastně na začátku odstranit to křídlo těch největších nacionalistů, kde vlastně byl ten problém s tím Björnem Höcke, který zastával vlastně opravdu tu radikálnější frakci. Ty se pak postupně zbavili, ale zároveň těmi volebními lídry byl pak pan Gauland a paní Weidel, kteří zastávali podle mě tu konzervativnější část. A myslím si, že byli opravdu dobře zvoleni, ale zároveň ta problematika toho štěpení a toho vlastně čištění té strany, je to opravdu hodně mladá strana, která potřebuje ještě se nějak urovnat, tak tohleto ty voliče podle mě taky dost zvyklalo, že ten volební výsledek mohl být mnohem vyšší. Já jsem předpokládala sama nějakých 18%, ale myslím si, že tady ty vnitřní boje, který ti fanoušci nebo ti lidi, co se o to zajímali, třeba přes Facebook, kde vlastně AFD měla taky docela omezený přístup k těm médiím a k tomu se vyjadřovat, tak ti lidi, co se o to zajímali, tak to na ně taky dopadlo, jo. Takže myslím, že ta AFD ten volební výsledek mohla mít vyšší. Lenka Klínková z Německa, Petr Hampl a Roman Ruhik jsou našimi dnešními hosty. My po písničce budeme pokračovat v naší panelové debatě o německých volbách. Povíme si něco třeba o prioritách muslimů a koho vlastně volí muslimové v Německu. Zůstaňte s námi. Od mikrofonu vás zdraví Vítek ze Svobodného vysílače. Posloucháte Hovory u Kláposnice. Jejíž dnešními hosty je Lenka Klínková, žijící v Mnichově v Bavorsku, členka Alternativy pro Českou republiku, sociolog doktor Petr Hampl, slovenský právník Roman Ruhik za iniciativu Společně za Slovensko. A my pokračujeme dále v naší debatě. Když pohledneme na skupinu muslimů,
Petře, kterých je v Německu oficiálně kolem 5 milionů. Máme k dispozici nějaké čerstvé údaje o tom, koho vlastně muslimové volili, protože v minulých volbách v roce 2013, tedy ještě před vypuknutím té opravdu velké migrační krize, samozřejmě to bylo kontinuálně předtím, jak jste o tom mluvil, tak 2/3 muslimů volili SPD, co znamená sociální demokraty. Druhá nejoblíbenější strana mezi muslimy byla strana zelených a třetí Die Linke levicová. Fungovalo i toto rozložení při aktuálních volbách, myslíte? Já jsem ještě neviděl data, ale jsem o tom téměř jistě přesvědčený, protože to není chování z jedněch voleb, to je chování dlouhodobé. Já bych dokonce řekl, že mezi těmi muslimy jsou takové dvě hlavní skupiny. Jedna skupina se vůbec neúčastní voleb, protože má za to, že celý ten systém je nelegitimní, že vůbec nemají být žádné volby. A druhá část muslimů, ta volí, já bych řekl, buď to zelené, nebo strany chovající se podobně jako zelené. Což v tomhle případě je i nějaký třeba, je to nějaké svědectví o tom, jak jsou vnímáni sociální demokraté. Leni, co tvoří hlavní otázky pro muslimy v Německu? Otázky dvojího občanství, občanství pro partnery přivážené z původních zemí, což je ten institut slučování rodin, jak si o něm mluvila, nebo legislativa ohledně obřízek nebo rituálních porážek dobytka. Jsou tohle ústřední témata, podle kterých se němečtí muslimové rozhodují, koho budou volit, když si zaznamenala třeba ty úvahy o tom, v podstatě, jestli ti muslimové jdou v jednom šiku, jestli jsou rozdrolení právě, což se mnohem častěji hází na naší stranu, že my jsme rozdrolení na určité frakce, tak jestli to tež funguje třeba i u muslimské komunity v Německu. Tak, tohle bych chtěla trošku rozdělit. Já mám jako moje zaměření je hodně na tu AfD a můžu říct, což vás možná trochu překvapí, že jsou i muslimové, co volí AfD. A to jsou právě ti hodně umírnění muslimové, nebo jak se říká, ty, co opravdu tu víru mají jenom vnitřní, nesnaží se ji prosazovat navenek a stojí za sekulárním státem a za nezasahování nějakých náboženství do fungování státu a práva. Takže to bych chtěla takhle rozlišit, takže existují i muslimové, kteří volili AfD. A to jsou ty muslimové, kteří jsou možná hodně umírnění, nejsou v těch komunitách žádaní a možná ti, co stojí za nějakou tou reformou islámu nebo snaží se být dobrými občany. Ty ostatní skupiny, kteří vím, že vlastně byli fanoušci i na předvolebních mítincích Angely Merkelové a samozřejmě jsou skalními, jsou voliči, nebo ty turečtí přistěhovalci, co tam žijí, tak ti jsou převážně voliče SPD a zelených. A že to je jako všeobecně známé, ale myslím si, že jako do budoucnosti tyhle strany zrovna spoléhají na to, že se jim tyhle voliči rozmnoží a budou silnější. A myslím si, že to špatný krok. Určitě, to bez pochyby. Lenka tu načala, Romane, docela zajímavou otázku ohledně muslimů, koho volí muslimové z pozice tedy AfD, že někteří muslimové dokonce volí AfD, což je také pro mnohé z nás překvapivá informace, včetně mě. Když si narýsujeme základnu elektorátu AfD, jakousi rozsáhlou projekční plochu, jaké skupiny lidí volili AfD? Říká se totiž, že spousta Němců volila takzvaně na protest, to už jsme tu řešili, proti Angele Merkelové. Nemyslím teď ty východní Němce, to už jsme tu probrali. Myslím celé Německo jako takové. Některé komentáře zase připomínají, že AfD dostala k volbám nevoliče, lidi, kteří dříve nevolili, a teprve AfD je dostala k tomu, že šli, že se zvedli a šli hodit jim ten lístek do volební urny. Tak kdo jsou tedy voliči AfD, kdybys to měl tak nějak odhadnout? Ja by som ešte skúsil nadviazať na tú Lenku, ako keď hovorím. Ja keď sa rozprávam s nemeckými priateľmi, ktorí sú teda starší a dokonca robia aj politika alebo v diplomácii,
tak od nich viem, že vlastne tí prví moslimovia a Turci, ktorí tam prichádzali, to znamená prvá generácia, druhá generácia, vôbec nie sú problémom Nemecka. Tí sa dokázali prispôsobiť nemeckej kultúre, nemeckým hodnotám, práci a normálne sa zatriedili ako bežný Nemec do tej spoločnosti tak, ako by to malo byť. To znamená, že niekde prídem a samozrejme rešpektujem tie zákony, ktoré sú v tom danom štáte. Takže samozrejme verím tomu, ako Lenka povedala, že niektorí práve takýto títo starší moslimovia kľudne volili aj to AFD. Verím tomu, určite to nebola veľká skupina, ale ja to vidím aj u nás a je to vidieť aj všeobecne, že dokonca u nás Ibrahim Majga je proti migrácii, hej, a je to v podstate pôvodom je z Afriky, takže je to úplne jednoznačné, že tí ľudia vidia, že súčasná migrácia a táto tretia generácia je úplne iná a je radikálnejšia a veľmi sa radikalizuje a práve to sa nepáči zase tej druhej strane tým ľuďom, ktorí naozaj zmyšľajú nacionálne a tí samozrejme volili v tomto prípade to AFD, takže určite poviem, môžeme si povedať, že tak 95% je voličov AFD ľudí, ktorí myslia konzervatívne, nacionálne, v prospech Nemecka, ako ich hodnôt a hlavne teda tých tradičných hodnôt a určite je tam tých 5% aj rôznych iných skupín, ktorí naozaj si neželajú tú spleť problémov, ktoré prináša súčasná migrácia a takisto chcú aj tí moslimovia, niektorí ktorí prichádzali teda Turci napríklad, nemajú záujem na tú úroveň, aby aj oni umírali nejakými radikálnymi moslimami, ktorí tam riešia svoje radikálne problémy islamu. A to je vlastne ten spôsob toho, že vlastne pri tých voľbách samozrejme títo voliči, ktorí prichádzajú teraz, sú nebezpečnými voličmi a niektoré strany sa o ne uchádzajú a práve Merkelová mohla práve tú potencionalitu tých generácií práve moslimov získavať najviac a samozrejme aj strana Zelených, ktorá v podstate a dokonca aj niektorá aj liberálna. Ono si to treba povedať, že naozaj medzi moslimami sú rôzni ľudia, sú dobrí, zlí, tak jak medzi aj ostatnými ľuďmi nájdete vlastne ľudí múdrých, nemúdrých alebo inteligentných, menej inteligentných, takisto pracovitejších, menej pracovitejších, využívajúci sociálny systém. A toto je aj medzi tými moslimami, určite aj v Nemecku. Samozrejme, že ale súčasnosť je trošku úplne iná, ktorá tá radikálna islamizácia naozaj sem vstupuje a samotní moslimi túžiaci po svojej viere chcú, aby sa stávali mešity, chcú, aby tá ich viera bola už pomalička nadradenejšia nad samotným kresťanstvom, čo je vlastne takouto tradičnou hodnotou, hlavne teda u nás v Európe, teda na Slovensku, lebo Nemcov poviem, ako sú skore tí luteránsky spôsob, ktorí nemajú tie katolickú silnú vieru to kresťanstvom. Takže Nemci trošku majú tomu iný pohľad ako samotná tá tradičná hodnota, ktorá je skore tu v stredozemí Európy. A keď sa bavíme o tom, že teda čo to AFD vlastne môže posilniť aj do budúcnosti, lebo naozaj je to nová strana, ako Lenka hovorila, tak je to, aby tá strana bola hlavne vo vedení čistá. Čistá v tom, že bude uznávať tradičné hodnoty, ktoré vlastne to Nemecko malo, tak aby ten Nemec mohol byť hrdý sám na seba a aby bol doma naozaj Nemec, aby bol doma Nemcom a každý, kto prichádza, tak vlastne, aby sa prispôsobil teda tej kultúre a hodnotám nemeckým. Tu si ale musíme aj tiež povedať to, že vlastne, aby zase sa nestávalo to, že Nemci, aby to nevnúcovali zase aj nám, menším štátom v Európe, že vlastne teraz Nemci budú, dá sa povedať, ako tá čistá rasa, my budeme nižšia rasa, ktorá bude na nich pracovať a vlastne ten motor Európy v Nemecku bude postavený na tom, že vlastne my budeme len nejaké takzvané pridavné alebo suspenzné zariadenie, ktoré vlastne na nich bude pracovať a ekonomika by mala rásť a sociálne rásť. Tu je potrebné, keď chceme naozaj hovoriť o Európe a Európskej únii, ja musí dojsť aj vyváženosti a rovnosti, nielen v podobe solidarity, takže my máme byť solidárni na prerozdeľovanie utečencov v Nemecku, aby nám ich posúvali ďalej, ale opačne potom Nemecko nech je solidárne aj s našimi dôchodcami, aby vlastne naše dôchodky alebo naši ľudia našich dôchodcov boli také isté, ako sú v Nemecku. To je ten problém tej Európskej únii a riadenia Nemecka, že vlastne solidárnosť vyžadujú len vtedy, keď to oni potrebujú, lebo napríklad naozaj si prijali fakt cez 1 milión tých utečencov za posledné roky od roku 2015. Ale na druhej strane tú solidaritu neprejavujú voči ostatným štátom, že dobre, tak potrebujem pomôcť aj ekonomicky, hospodársky alebo aj sociálne tým ostatným štátom, ktoré sú členmi Európskej únie. Musíme si uvedomiť, že vlastne aj to, že Nemecko je naozaj motorom alebo silou toho Európskeho parlamentu, lebo samotný Európsky parlament tiež zoskupenie je podľa toho, koľko je počtu obyvateľov v jednotlivých štátoch a Nemecko a Francúz
Rusko, dá sa povedať, pomaličky má skoro polovicu oproti ostatným štátom, to znamená vlastne rozhodujú o všetkom, čo sa v Európe deje a zase si myslím, že aj toto rozloženie alebo proporcionalita v Európskom parlamente je nesprávne riešená, lebo tým pádom každý štát má iné sociálne hodnoty aj problémy a potrebujeme ich riešiť tak, aby v podstate boli vyvážené a tým pádom, ako sme menší štát s menšou účasťou europoslancov, tak tým pádom samozrejme, že my tam vôbec nevieme nič presadiť, to, čo by bolo vhodné napríklad pre Slovensko, alebo to isté aj u vás v Čechách. Takže v tomto by som asi toto chcel povedať a čo sa týka ešte tomu AFD, AFD musí, ak chceme naozaj, aby sme zachovali národné štáty, tak AFD je práve tá strana, ktorá bude sa snažiť podľa môjho názoru tvoriť tú národnú tradicionalitu Nemecka a preto aj takéto strane budem fandiť, lebo si myslím, že keď máme byť aj akékoľvek európske spoločenstvo, tak musíme si zachovať tie kultúrne a tradičné hodnoty jednotlivých národov, ktoré sú krásne, či to vidíte aj z pohľadu, poviem aj príklad v Nemecku, tradičných oblečení, keď majú napríklad Oktoberfest, hej, tak tam tí čašníci chodia v tých krojoch, to isté máme aj my na Slovensku, to isté máte vy v Čechách. Práve toto sú tie hodnoty, ktoré by sme mali zachovať a odozdávať našim ďalším generáciám a byť hrdí na to, že to sme a určite si neželám to, aby sme sa zrazu mali prerobiť na nejaký moslimský štát a chodiť v habitoch a mať zahalené tváre. To si myslím, že do našej kultúry nepatrí a práve preto tomto AFD v Nemecku fandím, lebo viem, že AFD je to v ich zásadných programoch, že áno, je možnosť prijímať určitú skupinu utečencov, ale musia sa prispôsobiť, avšak nie v takej podobe, ako si to dneska Merkelová vysnívala, alebo ako Merkelová to začala. Petře, když přihlédneme k tomu paradoxu ohledně voličské struktury AFD, kdy někteří muslimové, jak tu uvedla Lenka a Roman v tom pokračoval, volí právě tu stranu, která se vyhraňuje proti ním, ale nikoli z pozice síly, ale z pozice přizpůsobivosti této komunity, jakékoliv, nejenom tedy muslimské, ale jakékoliv komunity, která přichází do Evropy. Tak je to něco podobného, jako když mnoho černochů nebo hispánců volilo Donalda Trumpa, ačkoliv jim bylo vštěpováno médii, že jak je Donald Trump vyhraněný proti ním, jaký je rasista a tak dále. Někteří komentátoři třeba i v českých médiích uváděli, že AFD prý chválila Wehrmacht, jak za první, tak i za druhé světové války. Ocitujme výrok jednoho z volebních lídrů AFD, Lenka už to tady uvedla, Alexandra Gaulanda, který těsně před volbami prohlásil, že Němci mohou být hrdí na to, čeho jejich vojáci dosáhli v obou světových válkách. Oni se to snaží zahlazovat, že ve Wehrmachtu nesloužili nacisté, ale Němci, obyčejní Němci, že nechtějí adorovat jednotky SS ani NSDAP. Není tohle už jaksi za hranou, kdy jeden z přívlastků té strany, který jí bývá vštěpován korporátními médii jako ultranacionalistická, je v tomto kontextu přiléhavý KFD. Jak byste se stavil k těmto výrokům? Já si rozhodně nemyslím, že by bylo možné označovat AFD za nějakou ultranacionalistickou stranu. Tady jde spíš o to, že tím, že ta strana vyzvala celý establishment jako celek, otevřeně se postavila proti němu a dokázala uspět, tak se teď hledají všechny možné a nemožné nadávky a urážky a výmysly, co o té straně říct. Fakticky to, co zaznělo, není silnější, než co zaznívá od jiných politických stran a není to konec konců ani silnější, než to, co třeba zaznělo od Ronalda Reagana před těmi, já nevím, kolika deseti a více lety, jak tehdy v Normandii se slavilo výročí invaze, ale slyšel jsem takové jako odpuštění. Protože konec konců já myslím, že i my, kteří jsme byli na opačné straně než Německo, byli to naši nepřátelé, ale bylo respektováno, že Němci jsou stateční válečníci, že porazit Němce není snadné, že se opravdu bíjí tvrdě a tak dále. Já myslím, že tohleto se nijak nemusí spochybňovat, nemusí se spochybňovat to, že měli dobrou kvalitu velení a tak dále. To nic neříká o tom, že by snad během druhé světové války hájili stranu dobra, nebo že by cokoliv z toho nacistického Německa bylo přijatelné. Vůbec nemusíme tyhle věci směšovat. Ono to samé bylo, tady se teď v Čechách vyrojily takové různé fámy o tom, že AFD chce zrušit Benešovy dekrety a odebrat tam pohraničí a takové různé blbosti. Ano. Myslím, že to vůbec nemusíme brát. To chce v podstatě CDU, protože sudeční Němci, včetně Bernda Posselta, tak ti jsou v kontaktu právě s Angelou Merkelovou, takže to chce CDU tohle. No přesto to teď bylo opakovaně v českém tisku, takové strašení, jak tady přijde AFD a sebere nám pohraničí a vyžene Čechy, nejdřív zničí muslimy, pak začnou ničit Čechy a takové různé věci, vůbec to nebereme vážně.
Lenko, já bych se tě chtěl právě zeptat na otázku, kterou už si tu prohlásila, uvedla. Frauke Petry chtěla ze strany AfD vyloučit Björna Höckeho, který označil berlínský památník obětem holokaustu za památník hanby, a nebo že by se historické knihy měly více věnovat obětem nacistů. Ty snahy Frauke Petry učinit z AfD jakousi konzervativní stranu s koaličním potenciálem selhaly, když jsou v AfD tyto skandální výroky tolerovány? Já mám za to, že Björn Höcke byl vyloučen. Teďka nevím, jestli možná to... spíš já mám starší informace, ty seš u pramene. Já to můžu potvrdit. Aha. A taky vím, že byly fámy o tom, že možná zatím byla i ta nějaká německá tajná služba, která se snažila prostě tím způsobem diskreditovat AfD. Je samozřejmě otázka, jestli to pravda, ale jo. Rozhodně to tam nebyl žádný většinový proud v té straně a nepromítlo se to do programu. Jo, děkuju. Björn Höcke, vlastně tam proběhlo celostátní hlasování jednotlivých politických skupin vevnitř AfD, a právě s vyloučením Björna Höckeho jakoby zvítězila ten konzervativní proud v AfD. A zároveň si ale vlastně volitelé potom zvolili za volební lídry pana Gaulanda a paní Weidl, kteří z mého pohledu stále konzervativní jsou. Bohužel teda Frauke Petry, která teďka odstoupila, tak je za konzervativní nepovažuje. Považuje je už za, že jsou vlastně svými výroky, že překročili tu její pomyslnou hranici toho, kam ta strana má směřovat. Já bych jenom ještě k tomu celkovému obrazu chtěla nastínit vlastně tu mediální situaci té AfD v Německu. Tam opravdu probíhal předvolební mediální lynč, opravdu obrovská šikana toho, že jakmile jeden z těch volebních lídrů nebo nějaký jiný z politiků AfD něco malinkého řekl, tak to bylo obrovsky zmedializováno. Byla z toho obrovská kauza, i když to byl vlastně výrok, který třeba před dvouma měsícema řekl jiný politik CDU, vládní CDU, CSU. Tam vlastně bylo tam to téma s tím, že tam byla ta kauza, kde turecká politička za sociální demokracii řekla, že nepovažuje, že nevidí nic, co by mělo být jako německá kultura, že to vlastně už tady vlastně není, a že jediný, čím se lidi odlišují, je ta řeč. Takže jako to německé, akorát ta němčina, co nám tam zbyla v tom Německu. Promiň, Leni, že tě přerušuju, ale to musím říct, to se nedá nic dělat. V české televizi proběhla úplně podobná debata, to je hodně zvláštní, že nějaký Mudrland, nějaký expert tam říkal, že v podstatě se slovanskými národy máme společnou také jenom řeč, a jinak jsme v podstatě původem Keltové, a právě s těmi slovanskými národy máme společnou jenom tu řeč, jo. Tak promiň, pokračuj. No, načež pan Gauland byl zrovna na volebním meetingu v nějakém menším městě a řekl tam, že vlastně kdyby paní pozval a ukázal jí, jaká kultura tady panuje, že jo, tam jsou ty kroje, ty tradice, tak by z toho leknutí utekla zpátky do Turecka, a řekl tam to slovo Enzor, který má vlastně dvojí význam, že bychom jí tam rovnou mohli odsunout. Jo? To je vlastně to slovo odsunutí, že by jí tam chtěl odsunout, a německá média z toho udělala obrovskou kauzu, že vlastně zase překročil tu politickou korektní hranici. A ta Frauke Petry vlastně, ona razila jakoby konzervativní styl, ale zároveň politicko korektní styl, že nechtěla, aby se dělaly nějaké narážky, neříkaly se
já nevím, sprostá slova nebo trošku silnější slova, aby opravdu ta strana byla v těch politicko-korektních mezích, aby vlastně nevybočovala. A tady to vlastně byl asi ten důvod, který ji teď vedl k tomu odstoupení, který opravdu já z pohledu toho pozorovatele nechápu, že vlastně tu stranu dál jakoby dělí a rozštěpuje. A ten důvod, ten pravý důvod asi si myslím neznáme, bych řekla. A jak bys Leni hodnotila rétoriku Alexandra Gavlanda nebo Alice Weidenové, protože zaznívají hlasy, že oni sázejí na provokativní výroky, kterých si ostatní média všimnou, začnou je rozebírat a to jim přihrává politické body, ale zase izolace a karanténa médií, nebo ten mediální lynč vůči AFD byl tak intenzivní, že jim v podstatě nic jiného nezbývalo. Tak jak by se charakterizovala? Protože určitá uhlazenost výroků, nebo v podstatě prohlášení, nebo nějaká, řekněme, jednotná koncepce, jakým způsobem formulovat ty výroky, který razila právě Frauke Petry, jak si zmínila nebo nastínila tu její tezi, tak by mohla vést k tomu, že v podstatě by si je média vůbec nevšímala, protože oni by ničím nevybočovali. A v podstatě tohle byla i ta zásada, kterou oni se řídili. Určitá provokativnost, což jim vyneslo prostor v médiích, který jinak by nedostali. Jak už jsem řekla, tam jakoby opravdu probíhal obrovský lynč, takže i když ty volební lídři mluvili nějaký smysluplný, zastávali smysluplný body programu, mluvili úplně na jiná témata, měli, mně se ty projevy samozřejmě líbily, protože jim fandím. Měli super projevy ke zrušení třeba televizních poplatků, k prosazování tradiční rodiny, k regulaci migrace, proti jak zastavit politický islám v Německu. A tady ta všechna témata se opravdu ten volič dozvěděl, jenom když opravdu zatím šel. A ty média tam prostě je pořád strkala do toho pravicového radikálního spektra, které vlastně neodpovídalo vůbec té realitě. Jo, takže jakmile někdo něco řekl, nebo tam opravdu, myslím si, že na to nehráli, ale že ta média to z nich udělala. Myslím si, že na to nehráli, že nebyli nijak, pro mě nebyli nijak za hranicí, když srovnáme výroky našich politiků třeba v Čechách, tak ty taky říkají to, co si myslí, nezaobalujou to do nějakých vatiček, nevím, opravdu si myslím, že to nebylo za nějakou hranicí. Jak už jsem říkala, takový stejný výrok řekl ten politik z CDU, úplně stejný, a nebylo to bráno jako politický faul. Zároveň jedna politička ze sociální demokracie nazvala Alici Weidel jako nazi šlapku, jo. A ona se proti tomu ozvala, ona to dala k soudu a soud uznal, že je to v rámci politického boje korektní, takže byl tam vlastně tady ten dvojí přístup, jo, jedni to říkat můžou a ty druhý, když řeknou to samé, tak zároveň jako nazi šlapka, to přijde i mně jako za totální hranicí úplně mimo, a oni když řeknou odsunout, tak to z toho je obrovská kauza. Takže myslím, že tam byl opravdu tady ten dvojí přístup těch médií, že opravdu tam byl lynč a šikana vůči té AFD, ale to jim zároveň z mýho pohledu taky přihrálo nějaký hlasy. Vaším společníkem je stále Svobodný vysílač a dnešními hovory u Klábosnice vás provází Lenka Klímková z Německa, sociolog dr. Petr Hampl z České republiky a Roman Ruhyk, právník ze Slovenska. Po písničce se podíváme ještě detailněji na rozpory a určité platformy, které panují mezi jednotlivými frakcemi právě u strany AFD. Zdravíme vás v posledním bloku na Svobodné vysílači ve studiu Tapin Radio od
mikrofonu a zdraví Vítek, posloucháte Hovory u Kláposnice. Našimi dnešními hosty jsou tři, a to Lenka Klínková, žijící v Mnichově, v Bavorsku, v Německu, členka Alternativy pro Českou republiku, sociolog dr. Petr Hampl a slovenský právník Roman Ruhyk za iniciativu Společně za Slovensko. A my jsme před písničkou řekli, že se podíváme blíže ještě na stranu AFD, protože my rezonujeme s touto stranou jako přední alternativní médium z České republiky. Zaznamenali jsme právě tyto vnitrostranické konflikty mezi volebními lídry Alexandrem Gaulandem, Alicí Weidenovou spolu s Frauke Petry, kdy právě Frauke Petry prohlásila, že po volbách nezůstane členkou frakce AFD. Na Češi tito dva lídři k vystoupení ze strany dokonce vyzvali, což Frauke Petry s jejím manželem Markusem Preslem učinili v úterý 26. září. O co tu šlo tedy? Leni, máš nějaké informace, co způsobilo tento radikální odchod předsedkyně strany, která se ocitla v podstatě na vrcholu své kariéry, protože tyto problémy nebo konflikty už tu probublávaly daleko dříve. Ona totiž namítala Frauke Petry, že neví vzhledem ke jejímu, řekněme, soukromému životu, jestli je politika právě pro ní to pravé místo a tak dále, tak jak se to vůbec vyvinulo v takovýto závěr? Tak já bych chtěla nejdřív podotknout, že vlastně jako z mého pohledu, já si myslím, že Frauke Petry sehrála velice dobře svoji úlohu jako předsedkyně strany, dovedla tu stranu úspěšně k volbám. A jako je možné, že vlastně její úloha u té strany skončila. Já si nedovedu sama osobně představit ty pravé důvody, proč skončila. Ona říká, že vlastně se začala strana ubírat jiným směrem, než ona si představovala. Ona chce být ještě více konzervativní, ještě více politicky korektní. U mě ta strana s oběma volebními lídry takhle u mě rezonuje. Možná to je i věc toho i politického islámu, ke kterému vlastně v hlavní tiskové předvolební tiskové konferenci Alexander Gauland mluvil jasně a otevřeně, že politický islám chtějí v Německu zakázat. Takže myslím, že i tady ta tématika tam sehrála určitou roli, když to Frauke Petry neříká jasně, ale u ní jsem sledovala to, že vlastně mluvila celou dobu jenom o té neřízené migraci a k politickému islámu se vůbec nevyjadřovala dříve. Takže je možné, že chce být vlastně ještě více konzervativní a ještě více politicky korektní, než je současný směr, ale zároveň podotýkám, že vlastně ten extrémní nebo ten extrémně pravicový směr si myslím, že u AFD byl úspěšně zažehnán a stoupenci Bjarna Hekeho šli na vedlejší kolej. No. Petře, Frauke Petry ale v roce 2015 vypudila ze strany Benda Lukeho, což byl jeden ze spoluzakladatelů strany, tehdy se jmenovala Volební alternativa a potom Alternativa pro Německo. Čili Frauke Petry v podstatě učinila to tež, co dnes provedli jí, tak se jí stalo to tež. Jak to vlastně bylo? Já bych to takhle nehodnotil. Já myslím, že to, že Frauke Petry nahradila Berda Lukeho a stala se místo něj vůdkyní strany, tak ona fakticky založila něco nového. Předtím AFD vypadala úplně jinak, než vypadá dnes. Byla to taková, řekněme, sympatická, ale furt byla parta intelektuálů bez nějakých ambic stát se velkou stranou, důsledně se vyhýbala takovým tématům jako imigrace. Já to nechci přirovnat žádnému projektu u nás, ale prostě bylo to někde úplně jinde. Dnes se nezdá, že by tou výměnou vůdců se v AFD mělo něco změnit. Ona pravděpodobně i Frauke Petry bude v parlamentě hlasovat se zbytkem té strany, odcházejí z té strany jenom dva lidé. Nezdá se, že by to vedlo k tomu, že se založí nějaké uskupení, které bude výrazně konkurenční. Já myslím, že bychom neměli přeceňovat tuhletu výměnu. Připomínám, že takovéhle věci většinou mají pozadí nejen ideové, ale taky pozadí osobní. Ti lidé se mají nebo nemají rádi, mají nějaké své úplně osobní zájmy, mají své nějaké soukromé životy, nemusí si sednout. A to potom vyústí v nějaké rozhodnutí. Ale nemyslím, že bychom o toho měli čekat změnu směřování AFD. To, co si myslím, že naopak můžeme čekat, z toho, co tady Lenka tak lehounce zmínila, pokud to bude tak, že ten hlavní mainstream skutečně prostě AFD zatlačí někam úplně do kouta a nepřipustí vůbec diskuzi na některá témata, tak samozřejmě, že se začnou formovat
i takové hodně krajní skupinky. Protože když neumožníte diskuzi, když neumožníte, aby se mezi stranami vyjednával kompromis, tak potom dříve či později ten konflikt nabere takový více násilný charakter, ať chceme, nebo nechceme. Prostě ta potlačená strana se bude radikalizovat. Takže já bych to vůbec nespojoval s AfD, ale skutečně počítejme s tím, pokud se nezmění přístup německých elit k imigraci, potom je logické, že tam vyrostou i skupiny daleko, daleko, daleko radikálnější a že ty skupiny také získají nějakou veřejnou podporu. Takové natlakování společnosti tím uškrcením nějakých ventilů standardní debaty, řekněme, ve veřejném prostoru. Romane, jedna z volebních lídryň AfD, kromě Alexandra Gaulanda, je Alice Weidenová, což je zajímavá postava. Už, myslím, ty si to tady právě načrtlo. Alice Weidenové je 38 let a zatímco AfD vystupuje proti migraci, ale zároveň prosazuje klasický typ rodiny obrany křesťanských modelů, tak Alice Weidenová je lesba, má ženskou partnerku, filmařku Sáru Bosardovou, jejíž matka pochází ze Srí Lanky, já jsem chtěl říct ze Sýrie, ale to je ze Srí Lanky. A obě společně vychovávají dvě děti a navíc žijí ve Švýcarsku. Alice Weidenová pracovala 6 let v čínské pobočce banky Goldman Sachs a také Allianz Global Investors Europe, protože Weidenová v podstatě vystudovala ekonomii s doktorským titulem, s červeným diplomem. Její disertační práce mimochodem byla na téma budoucnost čínského důchodového systému a do AfD vstoupila už v roce 2013. Do jaké míry se to slučuje s obhajobou klasického rodinného modelu v AfD? Myslíš si, že to má nějakou souvislost s tím, že 4 dny před volbami učinila toto v podstatě revoluční prohlášení, ve kterém její spolustranici i publikum zůstalo jenom stát s otevřenými ústy? Já určitě nechcem obližit AfD, lebo určitě celé to zoskupení lidí, které vlastně je členskou základňou a určitě vo většině. Títo ľudia sú naozaj konzervatívni, sú národne mysliaci. Avšak bohužiaľ musíme si uvedomiť, že vo všetkých politických stranách, hnutiach sa vždy infiltrujú určité skupiny ľudí, ktoré majú rozvrácať spoločnosť alebo ju viesť niečomu inému. Vzhľadom okolností Alica Weidel, tak spomínala, robila v banke Goldman Sachs. Musíme si povedať, že ide o sionistickú banku so silným židovským kapitálom. Takže už tu vidíme, takisto, jak si spomenul jej otec, teda partnerky otec je, tuším, takisto žiť. Takže keď vidíme, že vlastne určitá skupina sa tu, ako nemám proti nič židom, aby si to zase nebola náka u mňa, no, ako to beží na Slovensku býva, ale musíme pomenovať to správnym slovom, bohužiaľ, však keď niekto je Slovák, je Slovák, keď je niekto žiť, tak je žiť, alebo Nemec, Nemec. No, presne. Takže keď vidíme to židovské zoskupenie, ktoré sa snaží infiltrovať, prosím sa, do všetkých politických stran a hnutí a určite to robia za jedným cieľom. To znamená, oni sú veľmi schopní vytvoriť, dá sa povedať, aj takzvanú vojnu medzi ľuďmi, to znamená, postavím si dvoch ľudí, nech sa pobijú medzi sebou a ja to potom všetko zoberiem. To je ich taký obchodný vždy ťah a myslím si, že to robia aj veľmi dobre v tejto politike. Ne, že dobre z môjho pohľadu, ale v prospech seba. Že je to proti nám, je to proti nám to, čo robia. Druhú svetovú vojnu podľa môjho názoru vyhrali ja práve preto, že dokázali sa práve dostať do všetkých moci, či to finančníctva, bankovníctva, cenných papierov, ale aj samozrejme aj politiky. A práve v tejto politike vidíme to infiltráciu. Takže keď vidíme túto infiltráciu týchto možno sionisticky nazývaných ľudí a dokonca aj homosexuálov, lebo sa dnes vytvára taká homosexuálna kasta, ktorá si tej politike drží chrbát, čo vychádza ešte z pôvodného Grécka, že vlastne keď vždy bojovali, tak stali k sebe tí partneri chrbtom, aby vlastne boli neporaziteľní. Ale keď vojna skončila a vyhrali, tak samozrejme sa vzájomne podporovali a ťahali sa títo homosexuáli hore. A dnes tie kasty vznikajú naozaj aj na homosexualite alebo toho židovského pôsobenia ako nad úrovni určitej skupiny ľudí, čo chcú dosiahnuť vlastne, aby tú Európu dnes riadili ekonomicky silní ľudia a samozrejme medzi týchto silných ľudí patrí vlastne tá židovská populácia ľudí, ktorí vlastnia banky alebo aj obchodné trhy. No a tu si práve môžeme povedať, že keď vznikalo práve AfD, ktoré bolo konzervatívne, tak samozrejme, že sa to nemuselo hneď páčiť určitým skupinám ľudí, tak ako hovoríme, že napríklad Soros, ako vieme, jeden z najbohatších židov posúvací v Európe, ktorý vo veľkom hovorí aj práve o migrácii a pomáha migrácii do Európy, naplňa Kalergiho plán, snaží sa ovládnuť politickú moc, tak to vidíme napríklad dnes, že napríklad takýto Soros je vyslovená osoba, ktorá ovplyvňuje aj iné liberálne politické strany alebo politické strany. U nás máme o tom už aj
dokumentované, napríklad Slovensko SAS, strana, teda to je Sloboda a Solidarity, ktorá vlastne má absolútne na ich meetingy alebo stretnutia chodia vyslovene z otvorenej nadácii komunikovať o tom, aby boli sme viacej humanitní a proste presadzajú takúto politiku. A tu sa obávam práve pri tejto AFD, že ak si takéto niečo deje, že či to nebolo aj naplánované, aby vlastne AFD aj oslabili. Takže je to úplne docela možné, že práve táto pani Alice Weidel má určitú takúto povinnosť, ako infiltrovala sa tam, dostala vedúcu pozíciu a zároveň práve 4 dní pred voľbami zverejnila, že je homosexuálka, matka dvoch detí a že žije s dievčinou, ktorá teda má čiastočne židovský pôvod po jednom z rodičov, tak asi pravdepodobne určite dostali gól do vlastnej bránky, to znamená, že vlastne hrala sama proti sebe a tým pádom môžeme povedať, že možno stratili o ďalších 5% voličov, to znamená aj FD mohlo sa stať, že by bola druhou najsilnejšou stranou a zamotali by úplne karty v týchto voľbách a bol by problém zostaviť vládu, ako ju bude Merkel skladať teraz z troch politických strán. To znamená, vzniká tam nejaké trio a možno by bol ešte väčší problém, že by museli byť 4 politické strany. Neviem, ako by sa zachoval v tomto prípade Schulz, či by naozaj aj trval na tom, že aj vtedy by išiel do opozícii, ak by AFD takto narastlo. Ale samozrejme, keď vidíme, tak to AFD dnes s tým vedením, alebo teda tou líderkou, ktorá je tam teraz nová oproti pôvodnej, ktorá bola naozaj politicky hodná a toho zretela, že mala v sebe nejakú tú politickú kultúru, naozaj vedela povedať a presvedčiť ľudí, čo vlastne to Nemecko potrebuje, akým spôsobom mala. Dokonca ona programovo veľakrát aj povedala, že vlastne ich ciele, to znamená, že čo budú naplňať. Ale pri Alici Weidel to nevidíme, takže ja sa bojím, že táto infiltrácia takýchto diablov, ktorí sa dostávajú do politiky, môžu chcieť naozaj zničiť všetko, čo je dobre, nacionálne, konzervatívne, kultúrno-hodnotné pre Európu a pre jednotlivé národné identity. Takže to je asi tak, čo si ja myslím o tom. Ja sa obávam, chcem, aby AFD rastlo a bol by som veľmi rád, keby si tam veľmi rýchlo doma pozametali a urobili poriadok a mali vo vedení ľudí, ktorí naozaj budú snostne pokračovať v tej politike, ktorú vlastne sa nastavila pri začiatku AFD, kde mala táto politická strana ísť a by mala pokračovať ďalej vo svojich víziách. Ano, ono v podstatě, ano, já bych jenom provázal ten Romanův projev s tím vaším, Petře, protože on, kdybych se chtěl v podstatě někdo infiltrovat do nějaké strany, tak proč by to tak spektakulárně dělal, že by odhalil své karty ještě před volbami, co by tím získal? V podstatě Židé, pokud bychom měli dále rozvíjet tuto teorii, tak Židé by potřebovali dělat něco tajně, tak aby se na to nepřišlo. A kdyby ona to neprozradila, Alice Weidelová, tak by se na to nepřišlo. Novináři by nepřišli, s kým žije, jakého je původu a tak dále. Protože tyto věci se vůbec neprobíjely ještě před těmi 4 dny, než ona to oznámila. Tak co by tím získali, Petře, povídejte. Já nechci zpochybnit tu možnost infiltrace. Ano, je to jeden ze způsobů, jak se na to dívat, ale ono také možná to může mít druhý význam. A sice to je ten, já jsem to předpověděl už před několika lety, že ty elity vládnoucí se budou dříve či později tříštit. Že tam začne docházet ke vnitřním sporům, začne docházet k tomu, že nebudou mít dost zdrojů pro všechny, to znamená, budou se některých zbavovat, to samozřejmě povede zase k nějakým vnitřním sporům a tak dále. To znamená, je možné to číst i tak, že ty elity se začínají drovit a někteří jejich příslušníci, že se začínají připojovat k těm lidovým hnutím. A já myslím, že která z těch interpretací je správná, to musíme počkat s časem. Buď to se skutečně nová paní vůdkyně ukáže jako nějaký totálně destruktivní prvek, anebo se ukáže, že dělá dobrou práci a že AFD roste a prosazuje pořád stejně horlivě svůj program a tak. Takže počkejme, v téhle chvíli asi nedokážeme říct, jestli to je infiltrace, nebo jestli se naopak rozpadá elita. Leni, když se podíváme detailněji na strany, které zastávají klasický rodinný model a zároveň v nich nacházíme homosexuály, tak je třeba říci, že AFD není zdaleka jedinou frakcí tohoto typu. Třeba podpředseda francouzské národní fronty Marine Le Pen, Florian Philippot, který prodělal svůj coming out jako gay, jako homosexuál v roce 2014, stejně jako podpředseda britské strany nezávislosti Peter Whittle, je rovněž otevřený homosexuál, ale nejedná se pouze o tyto pronárodní strany, ale i standardní mainstreamové strany, kromě lesbické premiérky v Srbsku,
Anny Brnavičové. Tu máme i homosexuálního irského premiéra Leo Varadkara, předsedy strany Fine Gael. Ten získal nedávno v parlamentu těsnou většinou 57 hlasů, 50 irských poslanců hlasovalo proti a 45 se zdrželo hlasování. Nebo Xavier Bettel z Lucemburska. Takže homosexuální menšina se zdá být ve všech možných politických frakcích, čili to není něco, co by charakterizovalo pouze tyto strany jako AFD, tak jak to třeba Němci přijímají, tuto skutečnost? Myslíš, že to tvořilo opravdu výrazný prvek poklesu volebních preferencí právě tohle prohlášení Alice Weidel? Tak já bych chtěla hlavně, já nesouhlasím s tady tou vizí od Romana, že tam jsou nějaký mocenský čachry, ať odkudkoliv. Možná nemám jenom dostatek informací, ale nic takového tam nevidím. To já bych ráda rozlišovala, jako je mi jedno, kdo jakou má orientaci, a myslím si, že tady i Alice Weidel v té AFD vlastně v těch předvolebních řečích byla zastánkyní toho programu podpory tradiční rodiny. Sice ona sama říká, že ona je tou zárukou těch práv, těch homosexuálů v té AFD, ale zároveň není stoupenec takového toho homosexualismu, že jako moje identita se stává z toho, že jsem homosexuál, dávám to najevo, jako vidíme u různých těch gay pride a tato z těch hnutí, které se přidávají k těm zeleným, a je to opravdu, myslím si, že to je z mého pohledu tradičního, je to obrovský extrém, tak ona je vlastně člověk, jehož identita se sestává hlavně z těch jejich politických názorů a z toho, co ona prosazuje. Tak jako z mého pohledu to, že je lesba, což vlastně bylo další obrovský mediální téma, tak si myslím, že z mýho pohledu to nemá nějaký význam. Význam mají ty myšlenky a to, za čím si stojí. A to si myslím, že je opravdu ta tradiční rodina, jo. Takže. Mimochodem, já bych si ještě trošku zarýpal, pokud mohu. Mm. Totiž týdeník Die Zeit přišel se zjištěním, že Weidelová ve svém domě ve švýcarském Bielu jako výpomoc na černo zaměstnávala žadatelku o azyl ze Sýrie, a Bidenová se brání ale s tím, že dotyčnou nezaměstnávala, šlo prý pouze o přátelský kontakt s uprchlicí, která je navíc křesťanského vyznání. Neutrpěla právě image bojovnice proti migraci vážné trhliny? To je právě, přesně tohle je právě další kauza, která spadá do toho lynče a té šikany těma médiama. Jako to opravdu si myslím, že není třeba vůbec komentovat, jo, tak jako v Německu má každá druhá rodina, má paní výpomoc na domácnost a vůbec se to jako netematizuje a u ní ano, takže je to znovu ten dvojí přístup. Členové AFD si z toho už tady potom dělali srandu, že vyšel takový pěkný ilustrační obrázek, že paní Weidlová vyhodila zelené sklo na třídění, vyhodila do hnědého kontejneru, a že to je obrovský skandál, jo. Takže já bych opravdu, to jsou věci v rámci té mediální šikany, a to se opravdu nemusí vůbec komentovat. Spějeme pomalu k závěru naší debaty o německých volbách a situace kolem nich. Když se na to podíváme strategicky, Petře, vojensky, tak AFD získala necelých 13%, čili pro ty ostatní strany to může být naopak příznivé, protože tím, že z AFD ostatní strany nechtějí spolupracovat, tak také se nevytvoří proti těm hlavním stranám, proti Angely Merkelové, proti koalice z AFD.
AfD. To třeba uvedl poradce Angely Merkelové Martin Jung, když tedy na ten výsledek pohledneme optikou těch mainstreamových stran. Není to pro ně strategicky, takticky dobrý výsledek, protože ta role, kterou bude AfD sehrávat v německém Bundestagu, AfD se nechala slyšet, že bude působit jako konstruktivní opozice, za to jeden z volebních lídrů AfD, Alexander Gauland, prohlásil, že AfD bude v parlamentu vládu a její kancléřku stíhat a pronásledovat. Ale pokud SPD splní svá slova a přesunou se také do opozičních lavic, bude to docela zajímavá opoziční konstelace. Ale zase, kdyby šla SPD do koalice s CDU-CSU nakonec, kdyby nedostála těm jejím slibům, že půjdou do opozice, ale šli by do koalice už po třetí s CDU-CSU, tak by AfD zase připadla role nejsilnější opoziční strany a podle parlamentních zvyklostí by AfD připadlo třeba předsednictví rozpočtového výboru anebo právo hovořit hned po kancléřce. S tím by se pojila samozřejmě velká mediální pozornost, popularita, takže to je možná také ten důvod, že SPD šli do opozice jenom, aby obsadili tu klíčovou úlohu nebo roli nejsilnější opoziční strany a osunuli AfD do pozadí, znemožnili jí vykonávat tuto exponovanou funkci mediální. Co myslíte? Já myslím, že kdyby šlo jenom o to, aby bylo možné odepřít AfD nějakou funkci, tak ono by to šlo udělat i jinak. Jednoduše tak, že by se třeba změnily pravidla. Konec konců v Bundestagu to bylo tak, že třeba nové shromáždění po volbách, že měl zahajovat věkově nejstarší poslanec, což tučím, že je teď někdo za AfD, a oni těsně před volbami tohleto pravidlo změnili, právě aby nezahajoval. Takže to by samozřejmě šlo udělat i u dalších možností. A jinak si myslím, to, kdo bude v Německu opozice a kdo vláda, to je jenom čistě hra pro veřejnost. Nemá to naprosto žádný praktický význam. Těch pět stran bude společně spolupracovat, budou spolu konzultovat ty věci, jsou za nimi nějaké mocenské struktury, které jsou stejně už navzájem předem dohodnuté. Jenom některé věci budou těžší tím, že třeba ta strana, která něco opačného slíbila voličům, bude muset třeba měsíc počkat, aby dokázala vytvořit dojem, že tedy měsíce o něco hádají a potom ustoupit a tak dále. Jasně. To znamená, bez ohledu na to, kdo bude vládní a kdo opoziční, všechny strany kromě AfD budou spolupracovat s vládou. AfD bude jediná reálná opozice. Tak jedna z posledních otázek, nebo ze série posledních otázek. Romane, myslíš, že výsledky německých voleb budou mít zrcadlový efekt na rakouské volby konané 15. října, konkrétně na úspěch strany svobodných v Rakousku, protože už šéf svobodných Hans Christian Strache zaslal AfD srdečné gratulace, i když v prosinci minulý rok 2016 prohrál Norbert Hofer nad Alexandrem van der Bellenem. V obou zemích je ta touha po změně velmi viditelná, myslíme v Německu a Rakousku. A i budou samozřejmě volby v České republice 20. 21. října a potom i na Slovensku, jak jsi zmínil na začátku. Tak jaký myslíš, že to bude mít dopad pro Rakousko, Českou republiku, Slovensko, alternativní strany, strany, které touží po změně? Já jsem už vzpomínal, že už dnes aj Rakousko samé o sebe sa pomaly prikláňa k názorom V4, čo sa týka migrácie. Takže je dosť pravdepodobné, že vlastne aj v Rakousku dojde k zmene. Aj keď vlastne prezidentské voľby samozrejme boli tam opakované, to tiež treba si pripomenúť, že tam boli vlastne prvýkrát napadnuté tie voľby a potom nakoniec tie voľby prehral v druhom kole alebo v druhých voľbách, ktoré sa opakovali. Ale myslím si, že tá zmena príde aj v Rakúsku, lebo aj v Rakúsku naozaj dnes tých problémov, keď človek číta Zeitungbild alebo respektíve ako Krone Zeitung a všetky tieto rakúske noviny, tak vidíme tam strašne veľa tej kriminality práve tých prichádzajúcich moslimov alebo migrantov, to je tam sú, alebo proste nešli ďalej do Nemecka a zostali v Rakúsku. Dnes vidíme aj to, že Rakúsko pár týždňov dozadu takisto vlastne obsadilo policajtami hranice, kontroluje jednotlivé prejazdy, či sú to zo Slovenska alebo z Talianska, alebo z Maďarska s tou migráciou, takže samozrejme, že tam ten vplyv tej migrácie bude mať tiež pri rozhodovaní voličov, ako budú voliť po voľbách a myslím si, že práve tá strana slobodných bude mať väčšiu šancu v tých voľbách, ale nie som prorokom, takže neviem to úplne posúdiť. Rakúšania majú zvláštnu naturu, je to tiež podľa jednotlivých regiónov, kde žijú, je to úplne iné v Tyrolsku, dole v Alpách, hej, iné tu vo Viedni alebo iné v Gráci. Takže nie som prorokom, tí ľudia sú rôzni tam. Ja si myslím, že tá inteligencia uvedomela, ktorá vidí, čo sa tam deje, tak budú skorej už dneska konzervatívnejšie voliť a budú chcieť, aby teda Rakúsko bolo
nie je pozývateľom a ušlachtiteľom tých migrantov, ktorí tam prichádzajú, že im budú stále pomáhať, ale budú si aj chrániť teda to svoje zdravie a ten majetok a budú podľa toho aj v týchto voľbách voliť. Tak, závierem otázka pro vás všechny. A ja poprosím Milenku, kdyby šla ako první a potom bude Petr a ty, Romané. Myslíte si, že právě tyto volby v Německu byly výjimečné než volby předchozí právě proto, že tu panovala skutečná soutěž, která byla autentická, která byla opravdová, na rozdíl od předchozích voleb, kdy tato soutěž byla víceméně formální, kdy spolu jako na oko zápasily ty strany, které potom stejně zasedly do společné koalice. Takže tady spolu konečně zdravě soupeřily dvě odlišné platformy a tím byly právě tyto německé volby přelomové, Leni? Já bych tady v tom souhlasila s Petrem, že vlastně AfD se stává teďka vlastně jedinou živou opozicí v Německu a myslím si, že to je krok směrem k více demokracie. Možná dojde k menší snížení nadvlády těch médií. Myslím si, že je to jakési ozdravení, sice ta strana nevyhrála, ale určitě bude mít, bude se jí muset dostat nějakého slechu z těch opozičních řad. Takže myslím, že je to krok k lepšímu, ale z hlediska té islamizace a migrace, myslím, že Německo už je 11:55, takže to nevidím zářné zítřky. Ano, Petře? Já myslím, že se opravdu věci změnily, ale neříkal bych tomu v rámci soutěže, protože soutěž to předpokládá, že jsou nějaká společná pravidla, nějaká základní férovost a něco takového. Já bych spíš šel ke slovu, které používá Václav Klaus starší a které teď hodně zaznívá ze Spojených států, a to slovo revoluce. To znamená, jsou nějaké poměry, jsou nějaké zafixované mocenské poměry, jasně řečeno, co se smí říkat a co nesmí říkat. A tohle je krok k tomu, aby ta celá struktura byla rozbita. A je to první krok, tam pak musí nastavit další a další. Ono, když se podíváme po Evropě, tak vidíme, že je takových několik stádií. Nejdříve jsou ty všechny politické strany domluveny a neexistuje k tomu naprosto žádná opozice. To je třeba teď v České republice, jsou nějaký nezařazení poslanci. Potom ta opozice je v parlamentě s nějakými 5, 10, 12% a všichni už tak jako berou to, že patří k tomu systému, že musí být nějak tolerována. Potom jsou země jako Rakousko a Nizozemí, kde už ty protisystémové strany dělají přes 20% a už jakoby se místy uchopily moci. Ale ještě se jim to nikdy nepodařilo. A potom máme tu polskou variantu, kde opravdu ta opozice zvítězila a provádí změny, které lze nazvat revolučními změnami. Takže ono to jenom znamená a vidíme, že všude to jde stejným směrem. Nikde to nejde tím směrem, že by už tam ta opozice byla etablována nebo ty protisystémové síly a podařilo se zatlačit. To znamená, velký evropský stát Německo postoupil správným směrem. To je všechno, nic víc. Je to dobrá zpráva. Samozřejmě islamizaci to nevyřeší. O islamizaci západní Evropy už bylo rozhodnuto a už to nejde změnit. To je druhá věc. Tak, Romane, myslíš si, že tyto německé volby byly soutěživé nebo spíše revoluční, jak tu nastínil Petr? Tak jako Petr povedal, já tomu hovorím oligarchia, aj mainstream vlastně rozhodoval o tých volbách. Samozřejmě bylo vidno, že vlastně celý ten mainstream išel proti AfD. AfD tým pádom možno mohlo mať viacej percent. Myslím si, že určité prebudenie tých ľudí došlo k tomu, že naozaj sa naspäť dostala aj FDP znova po 4 rokoch do parlamentu. AfD sa tam dostala ako nová politická štruktúra, takže je vidieť, že ľudia nejaký spôsobom sa prebudzajú, začínajú myslieť, že ten smer, ktorý program teda niektoré tie politické strany predkladajú. Ale napriek tomu si myslím, že všetko je už väčšinou vždy dopredu dohodnuté. Mainstream pracuje na tom, aká tá dohoda je vlastne v tom globalizačnom ekonomickom trhu a tí politici vlastne len plnia sľuby toho, kto ich vlastne sponzoruje a presadzuje, aby sa teda do tej politickej moci dostali. V Nemecku
Samozrejme, budeme to postupne sledovať. Začína nová štruktúra v tom parlamente, že je tam teda aj teraz tá alternatíva, nová alternatíva FDP, ale myslím si, ako to povedali aj kolegovia predo mňou, čo sa týka migrácie, nič sa nezmení. Merkelová je pri moci, jej chuť je veľká vo svojej politike. To hovorí už dôkaz to, že vlastne teraz už po štvrtý krát sa stáva kancelárkou. Takže jej chuť je taká, že proste chce obohatiť svoje myslenie svojich priateľov a ona tú migráciu má veľmi rada, aspoň mi to tak pripadá. A bohužiaľ, v tomto sa nič nezmení v tej Európe. Tá migrácia bude a my jedine, my ako samostatné štáty môžeme voči tomu niečo robiť, ako to robí V4 a postaviť sa proti takejto politike. Ale predsa len teda Nemecko zažilo v týchto voľbách trošku zmeny. Padli preferencie tých štandardných strán, prichádzajú nové a verím tomu, že takýto trend bude aj v Európe, že postupne sa budú musieť obmieniať aj tí lídri politických strán, takí, ktorí vlastne budú skorej robiť pre ľudí a nie pre tú oligarchiu, ako pomínal v začiatku. Já za dnešní účast v diskuzním panelovém programu děkuju Lence Klímkové, žijící v Mnichově v Bavorsku v Německu, člence Alternativy pro Českou republiku. Děkuju, mějte se hezky. Sociologu doktoru Petru Hamplovej. Děkuju, ahoj. A slovenskému právníku Romanu Ruhigovi za iniciativu Společně za Slovensko. Ďakujem, prajem pekný deň všetkým. My vám, vážení posluchači, děkujeme rovněž za váš poslech, že jste to s námi vydrželi do konce. To by bylo pro tuto chvíli vše. K tomuto i předchozím pořadům se můžete vrátit na stránkách svobodný-vysílač.cz anebo na kanále YouTube, kde si naše pořady můžete rovněž vyposlechnout. A samozřejmě v MP3 formátu je lze stáhnout pouze na našich stránkách Rádia Svobodný vysílač. To by bylo pro tuto chvíli vše. Naslyšenou příště se s vámi od mikrofonu těší Vítek.